Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já vás tady, mé jméno je Pavel Přikryl, jsem spoluzakladatelem Opera a vítám vás tady jménem svým i všech ostatních, i ty váš přivítají separátně. Děkuji moc, že jste dorazili na dnešní večer, na dnešní akci, i přes ten nečas venku a přes ty všechny dopravní zácpy. Moc rád vás tady vidím. A vítám vás vlastně na šestém už setkání, jsem to radši spočítal, který má nad sebou napsáno téma Společnost 4.0 a který pro vás už nějaký dva roky cca připravujeme tady ve spolupráci Aspen Institute, Nadační fond Neuron a Opero společně s finančními partnery. A vlastně v tomto čtyřlístku s Jardou Řasou ze společnosti Abera. Je to věc, která nás strašně baví a jejím konceptem v zásadě není nic jiného, než že si tak dvakrát za rok podebatujeme a řekneme si nějaké velké společenské téma. Historicky to byly třeba data, informace, moderní technologie, sociální sítě, klimatická změna. A postavíme tak trošku pro sebe, protože nás to baví, ale zároveň myslím, že i pro vás velký interdisciplinární panel, který tu věc nasvětlí z různých pohledů. A takovou věc jsme provedli i tentokrát, protože vždycky v tom našem dramaturgickém kroužku někdo hodí tu první jiskru a tentokrát to byl Jarda Řasa, tak já ho nechám to dnešní téma představit. Jardo. Děkuju. Já myslím, že tu jiskru to tam házelo více lidí, takže že se nám to takhle děje. A my jsme přemýšleli o tom tématu a říkali jsme si, spousty věcí nás napadaly a všechno se nám potkávalo u toho, že svoboda a svobodná společnost je první ingrediencí toho, aby se mohlo dělat všechno ostatní, aspoň v tom našem hodnotovém podání. A já jsem z biznesu a liberální ekonomie a zároveň osobní svobody a v podstatě demokratický systém patří prostě neoddělitelně k sobě. Takhle to vzniklo. Moniko? Dobrý večer. Já mám moc ráda, že jsme se takhle vlastně poskládali, protože vždycky, když připravujeme tu debatu, tak se na to díváme z různých úhlů pohledu. Jednak samozřejmě z toho biznisového, což tady teďka mluvil Jaroslav, já jsem zase z Nadačního fondu Neuron a my podporujeme špičkové vědce. A když jsme se rozhodli podporovat vědce, tak jsme si říkali, jaké obory podporovat. A jedním z těch oborů, co jsme se rozhodli podporovat, tak jsou právě společenské vědy. Protože společenské vědy dlouhodobě tady byly nějakým způsobem trošku utlačované a zrovna dnes máme velkou radost, že máme tady i Jakuba Rákosníka, který byl zrovna jedním z prvních našich laureátů cen Neuron, který tuto diskuzi otevře a myslíme si, že právě ten pohled celospolečenský a otevírání očí i do té veřejnosti je poměrně důležitý, takže tolik za Neuron. A teď ještě předám slovo za Aspen. Tak díky, Milan Vašina, moje jméno, tak za Aspen. My jsme se vlastně o tom bavili a bavili jsme se o tom, co je vlastně hrozně důležitý a to je takový ten hodnotový leadership, protože pro demokracii je důležité ukotvení a ukotvení těch špiček, ať jsou to v jakékoliv části společnosti, v biznisu, v akademické sféře nebo v politice. A proto to pro nás bylo důležité a z toho důvodu jsem rád, že ta debata tady je. A pro nás, pro Aspen, jako hodnotový leadership a vlastně mladí lidé, to je důležité a proto se tomu věnujeme a budeme věnovat třeba i na konferenci teď. Tak a já už jenom čistě organizačně budeme moc rádi, když tady po skončení té jistě výživné debaty s námi zůstanete, máme tam připravené drobné pohoštění a tak dále. A ještě jednou jsem chtěl poděkovat jednak všem hostům, kteří přijali naše pozvání. Myslím, za mě ten panel je perfektní, takže já se moc sám těším. A zároveň jsem chtěl ještě poděkovat finančním partnerům, kteří podporují to, že se tyhle ty akce konají, což v letošním roce je společnost Abra Software a společnost T-Mobile Česká republika. Tak a teď už předávám slovo tomu, který provede celým večerem dneska, kterým je Michal Rosypal. Michale, je to tvoje. Díky. Tak, díky moc.
doufám, že budeš říkat, že ten panel je perfektní i poté, co za 2 hodiny se přesuneme do té zadní části sálu. Dobrý večer všem, mé jméno je Michal Rosypal, jsem moderátor DVTV a moc děkuji organizátorům za možnost moderovat dnešní večer a panelovou diskuzi. Jenom čistě technicky, organizačně, jak to bude dneska večer vlastně vypadat a probíhat. V první části, zhruba 20-minutové nebo do prvních 20 minut, nás čekají 2 úvodní slova a poté posléze přizvu dalších 5 panelových hostů nebo hostů panelu a připojí se k nám i úvodní řečníci, takže takto v 7 lidech budeme probírat to téma Quo Vadis demokracie opravdu z nejrůznějších úhlů pohledu. Začněme tedy prosím těmi úvodními slovy. První úvodní slovo má historik z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, pan Jakub Rákosník. Tak prosím, je to vaše. Dobrý den, dámy a pánové, já si velmi vážím toho, že jsem dnes byl pozván a popravdě řečeno, docela jsem si musel lámat hlavu s tím, jak vejít se do 10 minut s takovým náročným tématem Quo Vadis demokracie. A když jsem si to své expoze připravoval, tak stále více se mi vnukala do hlavy otázka vlastně, já jsem tady jako historik a většinu svého dospělého života jsem věnoval historii a co mi tedy vlastně ten můj obor dál a nakonec jsem dospěl k názoru, že ten největší dar, co mi můj obor dál je větší schopnost odstupu od sebe samého. Jo, to, čemu říkáme ve vědě metodická skepse, že od začátku ovšem musím pochybovat, než to podrobím kritickému zkoumání a že nejsou žádné samozřejmé pravdy o sobě, které by byly pravdivé, aniž bychom se o nich přesvědčili svým kritickým rozumem. A když v dnešní době koukám na ty nejrůznější protivládní demonstrace, tak mě popravdě tolik na nich neděsí ty názory, které tam někdy zaslechnu. Názorová pluralita patří k demokracii, ale co tam ve mně vyvolává nejistotu, ba bych možná řekl bázeň, je ta jistota mluvčích, že mají pravdu. Jo, zkuste se rozpomenout, určitě každý z nás někdy viděl rozhovory s účastníky těchto protivládních demonstrací, jak jsou naprosto přesvědčeni o pravdivosti toho, co říkají. A právě tohle je věc, která já jsem jí měl. Když si vzpomenu na sebe, když mi bylo 20 let, páně, já jsem měl jasno o světě, jak to v tom světě chodí a pro každý problém jsem měl velmi jednoduché vysvětlení a bylo mi jasné, kdo se mýlí a kdo říká pravdu. A právě tím, jak jsem čím dál více pronikal do poznatků historie, tak tuhle tu jistotu jsem postupně ztrácel a ztrácel. To formativní období mezi tím 15. a 25. rokem, kdy si osvojujeme své názory na svět a potom už je příliš neměníme, tak to já jsem prožil v 90. letech. V době, kdy jsme věřili v konec dějin, že tedy to nezlomné spojení demokracie s kapitalismem, že tedy konečně po té studené válce zvítězilo a že žádná relevantní alternativa se nenabízí. A bylo to pro mě natolik samozřejmé, že vlastně jsem nad tím nepotřeboval ani hlouběji přemýšlet a domnívám se, když zaspomínáte na 90. léta, asi tohleto vědomí měl leckdo z vás také. A jako historik jsem si potom začal stále více klást otázky, jsem si říkal, sakra, ta demokracie, teď pokud se podíváme na lidské dějiny komplexnějších společností, což je tak posledních 5000 let, tak vlastně po drtivou většinu doby demokracie se nevyskytuje a rozhodně není brána za nějakou pozitivní hodnotu, to je záležitost, která přichází teprve v pozdním 18. století. Jo, čili 5000 let versus poslední nějaké 250 let maximálně, takže vlastně demokracie jako pozitivní hodnota stěží pokrývá 5% historické epochy lidstva, pokud odhlédnu od pravěku. A
Přičemž dovolím si tvrdit, že jako problém, kterému, nebo těch problémů bude víc, o kterých ještě budu mluvit, ale jeden z problémů je ten, že během těch posledních 200 let se ten pojem demokracie stal až skoro magickým, že dneska nikdo se neprohlásí za nedemokrata, i ten největší autoritář se zaklíná demokracií, takže vlastně všichni jsme demokraté a přesto se mezi sebou nemůžeme dohodnout. V čem je tedy problém? A domnívám se, že ten problém spočívá zaprvé v tom, že nedostatečně rozlišujeme dvě základní státovědecké kategorie, a to je demokracie a republika. Ta demokracie, to znamená vládu lidu, vládu většiny. Zatímco tím pojmem republika, res publica, věc veřejná, tím se myslí spíše dělba moci. Jo, a stabilita institucí, které chrání i menšinové zájmy proti těm momentálním většinám. A proto si myslím, že je v dnešní době velmi důležité jako neříkat jenom, že je člověk demokrat, ale říkat, že je liberální demokrat, protože liberální demokracie právě znamená tohleto spojení demokracie s těmi republikánskými principy. A proti tomu existují nejrůznější formy neliberálních demokracií, které právě znamenají v praxi zpravidla nejrůznější formy autoritářství. Čili skoro bych se v tuhle chvíli ptal, quo vadis liberální demokracie. Přičemž Evropanům to taky trvalo hodně dlouho, než přišli na to, že tedy by se mohli stát liberálními demokraty, a jak říkám, to přichází až v pozdním 18. století, v éře osvícenství. Je to vlastně výsledek dějin raného novověku a zkušeností, které tedy ta Evropa v té době udělala, a to, že uznáváme pluralismus jako hodnotu, toleranci, to není žádný nespochybnitelný základ evropské kultury, ale výsledek jejího historického vývoje, právě té zkušenosti raného novověku. V 16. století proběhla reformace a vedle do té doby monopolního katolicismu se objevily i nekatolické konfese jako luteránství, kalvinismus a další. A to nebyli žádní liberálové demokraté. Oni byli stejným způsobem fundamentalisticky přesvědčení o tom, že oni mají pravdu. A nejprve ta reformace způsobí krvavé náboženské války, které nakonec v první polovině 17. století vyvrcholí ve 30-leté válce, kdy se ta Evropa velmi vyčerpá a nakonec tedy v tom roce 1648 všechny ty náboženské tábory si musí sednout ke stolu a uznat, že vlastně nikdo z nich není dostatečně silný na to, aby obnovil ten monopol pravdy, který existoval před reformací, a začnou se navzájem uznávat. A odtud vlastně vzniká tedy náš moderní princip pluralismu a svobody svědomí a vzájemné tolerance. Jo, že vlastně ono to vzniká jako znouzecnost, protože nikdo tu pravdu nebyl už schopen prosadit. A po těchto příbězích 17. století potom přichází století 18. s osvícenstvím, které přinese jednak tedy koncept člověka v tom smyslu, že nejenom, že jsme všichni lidé v tom biologickém smyslu, ale že jsme všichni lidé i z toho hlediska duševního, že všichni máme vlastně tu racionální společnou podstatu bez ohledu na to, k jaké kultuře náležíme. A to je další zásadní fundament tedy té moderní liberální demokracie. A v neposlední řadě to osvícenství přinese, a je to asi nejvíce spojeno se jménem Jean-Jacques Rousseau, byť často bývá vykreslován jako zakladatel totalitarismu, ale on zároveň vnese do politického myšlení ideu, že do té doby demokracie byla známá, ale byla brána jenom jako technologie rozhodování a byla velmi podezřelá, protože když rozhodují všichni, dav je manipulovatelný, nevyzpytatelný. Typicky Aristoteles o demokracii neříká nic moc pěkného. Právě z toho důvodu, že to bere jenom jako tuhle tu technologii rozhodování, zatímco Rousseau do toho vnese nový prvek, že to není jenom ta technologie rozhodování, ale že teprve v demokraticky uspořádané společnosti my se můžeme stát plnohodnotnými lidskými bytostmi.
že v té přírodě jsme pořád jenom zvířata a v nesprávně uspořádané společnosti my jsme jenom poloviční lidé a jenom v té demokracii, kde se můžeme tedy jako rovní občané účastnit správy věcí veřejných, tak teprve tam můžeme v plnosti rozvinout své lidství. Jo? Čili tím on zakládá tu myšlenku, kterou dnes už považujeme za automatickou, že demokracie dost dobře není možná bez demokratů. Když jsem mluvil o tom konci dějin v 90. letech, tak to nebyla jenom ta liberální demokracie, ale liberální demokracie spojená s tržním hospodářstvím. A když máte dva principy, tak oni hodně často se můžou dostávat do konfliktu. Že jo? Demokracie, ta znamená občanství a princip rovnosti. A naopak tržní hospodářství, tam rozhoduje úspěch na trhu a generuje to nutně nerovnost. Čili proti té demokracii a rovnostářskému principu občanství stojí ten třídní princip nerovnosti, která je produkovaná trhem. A tohle je skutečně asi to největší politické umění a zdůrazňuji, je to skutečně spíše umění než věda, dokázat najít fungující rovnováhu mezi těmito dvěma principy té rovnosti generované demokracií a nerovnosti produkované trhem. Asi všichni dneska zakoušíme pocit, že s tou liberální demokracií že teď to není úplně jednoduchý čas, že najednou ty pochybnosti o ní jsou stále častější a já vždycky říkám, že ta historie umí být užitečná i v tom, že nám dává nějakou útěchu. Tak se můžeme na první pohled utěšovat tím, když tohle není vůbec poprvé v dějinách. To už bylo vícekrát před námi, že liberální demokracie byla považována za zastaralou a že už je zralá k tomu, aby byla upuštěna, nahrazena nějakým více funkčním systémem vlády a asi nejlepším příkladem k tomuhle tomu může být období obou světových válek a to meziválečné období mezi nimi, kdy skutečně tedy to propojení liberální demokracie a kapitalismu se doslova otřáslo v základech. Jo, a proti tomu vznikly různé varianty tedy těch fašistických modernit a proti tomu tedy ty radikálně socialistické projekty moderní společnosti, které nejslavněji reprezentuje tedy ruský bolševismus. A určitě jste se kolikrát sami sebe ptali a oni i ty naše dějepisné učebnice nás tak k tomu jako navádějí, jak je to možné, že vlastně tolik lidí bylo ochotno podpořit, ať už tedy ty fašisty, anebo tedy ten státní socialismus komunistického typu. A velmi často z toho prostě vyklouzneme tím, že se řekneme, teď to řeknu příliš tvrdě, ale že ti lidé byli hloupí, že se nechali opít rohlíkem od takovýchto demagogů a že je ti demagogové vlastně podvedli. Vzpomeňte si, jak často se vyskytuje argument o volbách 1946, kde na celé čáře zvítězí komunisté, když v těch českých zemích oni mají kolem 40% hlasů, jo? Takže vlastně ty voliče podvedli, že slibovali něco jiného, než potom udělali. Nicméně já se osobně domnívám, tohle vůbec není jako dobré řešení té otázky, jak je to možné. Jo, protože ta doba není zas tak daleko, teď mluvíme o éře našich dědů, případně pradědů a babiček a prababiček, který jsme zpravidla jako každý znali možná dokonce tedy i tu generaci těch pradědečků a prababiček a určitě jste na ně nepohlíželi, že by to byli nějaký hlupáci. Naopak to byli přece lidé, od kterých jste se učili životní moudrosti a vážili jste se jich taky. Najednou to vysvětlení nesedí, že tedy tihleti moudří lidé by sedli na lep nějakým demagogům, jen tak bez dalšího. A já se osobně domnívám, že oni naopak byli chytří určitě nebyli hloupější, než jsme my. Ale to, co pro ně bylo rozhodující, byla ta životní zkušenost, to, co oni měli za sebou. Když se podíváme na začátek 20. století, možná byste byli překvapeni, jak ta doba se podobala počátku 21. století. Tehdy gradovala globalizace, gradovala demokratizace. Ostatně v dějepisectví do dneška se téhleté v době před první světovou válkou, říká, byla krásná epocha.
Běžně tehdy lidé si říkali, že už žádná pořádná válka ani není možná, protože všichni jsou na sobě tak ekonomicky závislí v rámci globální ekonomiky, že už není racionální se do nějakého konfliktu pustit a bác. 1914 během pár měsíců je celá Evropa v zákopech. Jo, čili tento projekt demokratizace a kapitalismu najednou skončil touhletou katastrofou první světové války a když se to pokusí obnovit po roce 1918, no tak trvá to 10 let ta obnova a přijde velká hospodářská krize. A v těch 30. letech vlastně ti naši předkové jednak sledují, jak ta liberální demokracie je najednou neúplně efektivní vládou tváří v tvář té krizi a musí se koukat na to, jak se topí obilím v lokomotivách, protože se nemůže prodat na trhu, protože by tlačilo ceny dolů. A zároveň ve stejné chvíli chodí zástupy nezaměstnaných po městech a nemají co do pusy. Jo, čili pokud máte takovouhle zkušenost, tak pak už je daleko pochopitelnější, že najednou v tom meziválečném období se objevilo tolik pochybností o demokracii a o kapitalismu a lidé byli ochotni naslouchat daleko více různým příslibům alternativních uspořádání. A když jsem říkal, že mě ta historie vlastně dovedla k tomu být schopen více poodstoupit od sebe, tak samozřejmě postupem času já jsem začal čím dál více pochybovat tedy o té své mladické víře v konec dějin a naopak jsem si začal více uvědomovat to, že vlastně stabilita každého režimu, a teď je úplně jedno, jestli budu mluvit o otrokářské despoci nebo feudálních monarchiích středověku nebo diktaturách 20. století nebo liberální demokracii, platí to pro jakýkoliv politický režim, že jeho stabilita závisí na tom, aby přesvědčil dostatečné množství lidí o tom, že toto uspořádání je správné, ještě lépe, že je spravedlivé a úplně nejlépe, když se povede přesvědčit, že toto uspořádání je vlastně úplně přirozené. A já se osobně domnívám, že právě jako tohle je náš problém, že ten příběh spojený s koncem dějin o definitivním vítězství liberální demokracie a kapitalismu, že v tom 21. století, v těch posledních dvou dekádách, získává stále více trhlin v důsledku toho, co zažíváme. Jo, za prvé tedy ta budoucnost není tak už úplně jistá, nejen tedy z důvodu hrozící klimatické krize či probíhající, ale i z hlediska ekonomických jistot, jo, co přinese čtvrtá průmyslová revoluce, ta nepostihne jenom nekvalifikovanou pracovní sílu a může se dotknout i vysoce kvalifikovaných profesí, čili nejistá budoucnost. Za druhé to, co analytici označují jako great decoupling, že tedy vidíme v posledním necelém půlstoletí, že se znovu začínají stále více rozevírat nůžky v evropských společnostech, stejně jako v Americe, mezi nejbohatší částí společnosti a nejchudší. Přestože po druhé světové válce se je dařilo na určitou dobu o něco uzavřít, ale to skončilo v 70. letech. A z tohohle decouplingu vlastně nám také vzrůstá napětí ve společnosti a sílí, marxista by řekl, třídní konflikt. No a za třetí tam máme dopady globalizace. Politické, ekonomické i kulturní, které vyvolávají velké nejistoty. A právě domnívám se, že tyhle ty tři faktory jsou v tomto směru klíčové, že v určité míře podkopaly důvěryhodnost toho vyprávění, toho příběhu, který ospravedlňoval tu Fukuyamovu tezi o konci dějin, že teda už se definitivně zvítězilo, že tedy trh a demokracie, že to je to finální uspořádání lidstva. A já se osobně domnívám, že jako pokud tady máme hovořit o tom, o té otázce quo vadis demokracie, tak vlastně klíčovým naším úkolem by mělo být vlastně pokoušet se vymyslet, jakým způsobem redefinovat, či alespoň tedy obnovit
přitažlivost tohoto příběhu, že tedy liberální demokracie ve spojení s tržním hospodářstvím je přece jenom ta nejlepší eventualita, kterou momentálně máme k dispozici. Já jsem se v tom svém expoze, a teď už se dostávám závěru, jsem se právě snažil hodně skákat mezi staletími, ba mezi epochami, protože ono skutečně, jako ta ztráta přesvědčivosti legitimizačních příběhů, ta se objevuje v antice, ve středověku i v novověku. To je vlastně, jako se objevuje napříč lidskými dějinami a osobně se domnívám, že i to je právě užitečnost historie vlastně ukazovat, že všichni lidé v každé epoše vždycky berou své časy, že ty jsou hrozně těžké a že to, co zažíváme, je bezprecedentní. Určitě to zakoušíte takhle taky a mohu vás ujistit, že toto je přesvědčení jakékoliv generace, když se podíváme do minulosti. A právě já se osobně domnívám, že ta historie je v tomhletom přínosná, že nám dokáže ukázat, že vlastně mnohé problémy, které my řešíme dneska, máme je za úplně nové, tak že jsou mnohdy starobylého data a můžeme jít klidně s některými i před náš počátek našeho letopočtu. Čímž bych tuhle chvíli rád předal slovo mé kolegyni Sáře, která právě mimo jiné je tedy i odbornicí na antické dějiny a dokáže nám ukázat, v čem ta antika nám může být užitečná, mimo jiné. Děkuju moc, děkuju. Moc děkuju za tento elegantní oslý můstek, to bylo krásný a děkuju, moc mě nainspirovala vlastně vaše řeč k tomu i vlastně, jak to zrcadlí to, co já sama vlastně chci říct a možná se do toho dostanu trošku více ještě zpátky do minulosti v rámci archeologie a antropologie, což jsem vlastně vystudovala, co je něco, co bezmezně miluju. Jedině, co se omlouvám, je, že chrchlám a budu trošku k vám mluvit jako tornádo Lou z limonádový Joe, ale nejsem infekční, takže se mě nebojte. V tom mém rychlém expoze tak chci vlastně probrat tři věci. První je právě disciplína archeologie, antropologie, ale to je vlastně jak vznikly, protože je to velmi západní optikou vnímaný aspekt toho, jak se strukturuje naše společnost. Ale je to pořád velmi euroamerický přístup. Kdo se učí ve školách, co se dělo například s Kméry? Kdo se učí ve školách, jak vypadala organizace společnosti v Číně v 5. století? My máme velmi úzký pohled na věc a i právě doba osvícení tak je tady v tom velmi zajímavá, že ospravedlňovalo se vlastně formováním archeologie a antropologie to, že my si připadáme, že jsme na špici. A to, že se vůbec ptáme na to, že quo vadis demokracie, smíme se na to vůbec ptát? Teď demokracie je přece nejlepší. My jsme na to přišli, my jsme na to vyzráli, o optimální organizování společnosti. A vlastně já, když jsem si studovala historii právě demokracie, tak například demokracie u Indiánů z Severní Ameriky a Kanady, tak se považuje za primitivní demokracii. Proč primitivní? Jsou to stejné rozhodovací vlastně systémy, jenom jsou uspůsobené nějakému jinému kulturnímu kontextu. A tady s tím dlouhodobě v 19. i ve 20. století antropologie bojovala, že my máme jakousi tendenci kategorizovat a vlastně dávat to, co prožíváme teď, jako nějaké optimum. Ono to optimum zdaleka nemusí být, proto já si říkám, vlastně demokracie není ta otázka. Quo vadis spíš homo sapiens, jak my se budeme přizpůsobovat naší strukturou společnosti, protože historie je pestrá. Piráti měli velmi zajímavé kodexy například toho, jak mezi sebou fungovali. Existovaly impéria talasokracie, které ani nebyly vlastně upevněny na nějakou geopolitickou na pevninu. Byly to prostě mořské státy, které se velmi fluidně pohybovaly a právě třeba v jihovýchodní Asii ve 12. století měly obrovský dopad na i kontext toho, jak když se stavěl Angkor Wat, což byl tenkrát jedno z největších měst vlastně urbanistických center světa, kdo se o tom teďka učí. Máme i situace, že vlastně se tvoří undergroundové společenství, které mají potom obrovský dopad vlastně na to, kam se vyvíjí ta dominantní civilizace. Podívejme se na efekt křesťanství v rámci Římské říše, kde prostě v roce 313 jako edikt milánský najednou máme víceméně křesťanskou Římskou říši, což bylo ještě třeba před 200 lety tady toho data naprosto nemyslitelné. Zároveň Římani tak šli inverzně, šli z republiky do impéria. My opět se jako myslíme, že jak spějeme a jak jsme moudřejší a moudřejší za ty dekády, tak přece jako ta, právě ta republika, ta demokracie, to je ta finální naše zastávka. Co budeme dělat na Marsu? Budeme fungovat formou národních států? Budeme se křečovitě vlastně držet nějaké tradice jenom proto, že by vlastně bylo jakési až znesvěcení naší historie přemýšlet o jiném systému?
A tady to jsou otázky, které mě obrovsky zajímají a právě antika tak nám tady v tom může hodně říci. A váže se to velmi na výzkumnou skupinu, kterou teďka máme čerstvě, která se jmenuje Jak jinak než chaos, když mě tak posloucháte. A víceméně my chceme simulovat Platónovu polis, tak jak ji popsal v ústavě, ve virtuální realitě. A víceméně udělat takovou počítačovou hru a podívat se na něco, co historie často překráčí. A je to role jednotlivce ve společnosti. My často vnímáme tu společnost jako takový moloch, nebo vidíme to jakýsi dav, jako nějakou statistiku, ale role jednotlivce, pokud to není jednotlivec typu Julius Caesar, který má jako velmi exaktně zapsáno, kam se kde mihnul a kolik galů kde vyvraždil, tak vlastně ten obyčejný člověk v té historii nemá moc místo. Zároveň koncept věcí, jako je třeba hrdinství, když se podíváme na někoho, jako je Achilles. On se žene do toho, aby se mohl vlastně zemřít mladý, aby se z něj mohl stát hrdina, protože on nechce umřít starý někde jako v Aténách, číst si knihy, on chce zemřít vlastně jako v docela tragických jako okolnostech, aby měl to právo na to zapsat se do historie a aby on byl tím příběhem, který potom vlastně inspiruje další generace. Mozart, kdyby nezemřel ve svých 35 letech, chodili bychom na jeho opery. Já si myslím, že jo, protože si myslím, že je to borec a jeho opery jsou krásné, ale naše historie je často zkreslená tím, že je tvořena velmi takovými konkrétními příběhy konkrétních lidí, kteří jsou vypíchnuti, anebo jakousi statistickou analýzou. Ale opravdu to rozhodování toho, jak my se tady budeme spolu bavit dnes nad šampaňským, co si všechno řekneme, jak se tady střetneme v panelové diskuzi, to je vlastně pro historii velmi těžké zaznamenat. A tady já vidím ten největší přínos multioborovosti a doufám, že nám to s tou výzkumnou skupinou klapne, i když to bude vlastně na několik let práce, tak je právě zaznamenat ty reakce těch jednotlivých lidí. Proč jsme si vybrali Platónovu polis? Protože umřel dávno. A není to tolik kontroverzní, upřímně. I když aspekty Platónovy ústavy tak jsou čistá eugenika. My jako z různých renesančních a hodnotových důvodů tak se vlastně stahujeme k zpátky jako k Řecku a Římu, ale Platón, jakým způsobem on například popisuje plebs, že nemá vůbec jako, nemá mít názor, nemá mít vůbec ani jako touhu se rozhodovat, protože jediná role plebsu tak je množit se optimálně, aby produkovali děti, které budou polis dělat dobro. Takhle o tom Platón uvažuje. Jeho špička pyramidy tak jsou filozofové. Dobře, taková trošku sebe vyplňující se proroctví, tak když jste filozof, tak si to samozřejmě musíte se zasadit, že? Do špičky pyramidy. Ale opravdu způsobem, kde on například fixuje losy, kde říká, jako dobře, já vám dám tu iluzi toho výběru a třeba vy si vezmete tady tu paní. Jenže co už potom neřekne té paní, že vlastně se zbytkem filozofů tak nafixoval ty losy někde vzadu v Agoře, a víceméně proto, že identifikoval dva jednotlivce, jako když se kříží dobytek, aby vlastně jako mohli vyplodit to, co pro tu polis a pro ten celek bude vlastně optimální. A upřímně to nás děsí. A my chceme rozšifrovat vlastně roli toho jednotlivce. Chceme pochopit, jak jednotlivce v těchto situacích chová, jestli půjde, a když je konfrontován jako tady s tou realitou a založí svoji vlastní polis. Nebo jestli půjde a toho filozofa jednoduše prostě podřízne. Nebo jestli se přizpůsobí a vezme si někoho, i když ho třeba nemiluje a bude s ním vlastně plodit další generace, které potom budou návaznosti tu polis tvořit. A tady to jednotlivé rozhodování tak je něco, co já obrovsky ctím. Za mě je to obrovský vlastně, je to moje hodnota i nějaká idea svobodné vůle. A upřímně mě to děsí, když například vidím ty demonstrace na Václaváku. Je to jakási dehumanizace té druhé strany. Bavila jsem se teďka s několika kamarádami a říkám, hele, myslíš, že ty lidi, co protestují vlastně jo, proti Ukrajině a jsou vlastně na té špatné straně barikády, myslíš, že to jsou horší lidi, ale jakože horší kvalitativně? 9 z 10 kamarádů řeknou, že jo. A to mě děsí. Protože v momentě, kdy my v historii začneme vlastně, tady se vracím jako na začátek toho expoze, kdy my začneme vlastně nějak evolučně proti sobě stavět různé skupiny, dehumanizovat je na bázi názorů, tak za mě tady to potom postrádá to lidství a vlastně postrádá to ten princip toho, co má být rezilientní společnost. Rezilientní společnost musí skutečně dát svobodu jednotlivci, ale zároveň, aby byla udržitelná.
Jestli demokracie je udržitelnost nebo spíš tradice, to já nevím. To neznamená, že chci, aby tady byla nějaká autokracie, ale zároveň vidíme z historie, že lidstvo je velmi flexibilní a umí se přizpůsobit, ať už je to mořský stát, nebo ať už je to impérium, nebo ať už je to republika, nebo ať už jsou to lovci sběrači, kteří miliony let fungovali v tlupách větší než 50 lidí. To se odvíjí konec konců Dunbarovo číslo, že my nejsme kognitivně schopni vlastně udržet víc než 250 kontaktů. Takže potom jakákoliv struktura nad tím, když máte národní stát, který má 10 milionů lidí, no tak to už je potom struktura pro udržování struktury. Ona nemusí vlastně ani řešit žádný problém. Ona potřebuje jenom 10 struktur, aby ona sama vůbec přežila. A tady ta disonance mezi jednotlivci, tím napětím mezi jednotlivci a strukturou, tak nás obrovským způsobem zajímá. A proto to chceme studovat, takže budeme simulovat vlastně vztahy mezi lidmi, budeme simulovat jako složité etické i morální situace a jsem zvědavá, co nám z toho vyplyne. Můj výzkumný záměr tak je vlastně pochopit anatomii civilizace, pochopit to, co nás drží dohromady, to naše lepidlo, ať už jsou to principy reciprocity, to, co se děje, ten náš přirozený algoritmus, co nám běží v hlavách třeba v době Vánoc. Zeptám se, kdo z vás sloupává etiketu s cenou, když někomu dáte na Vánoce dárek? No, ale proč? Asi všichni, ale proč? Je to částečně kvůli tomu, že vy nechcete dát finanční hodnotu na to, že někomu dáte dar. A to je evoluční princip, který je starý třeba 3 miliony let. A tady ty principy, ať už je to reciprocita nebo cokoliv jiného, tak je to lepidlo, které často v těch strukturách není zohledněno. A je to přitom to, co tvoří fundamentálně naše lidství. Další aspekt toho je, že my pořád žijeme v kmenech. Ano, já jsem Češka, dobře, částečně Vietnamka, částečně Polka, takže s tou mojí afiliací je to složitý. Ale vlastně já mám jako několik skupin, které jsou pro mě mnohem důležitější než to, že jsem Čech. A mám s ním mnohem víc společného. Už jenom to, že jsem třeba cestovala po světě nebo jsem žila v Anglii, tak vlastně mám takovou trošku jako schizofrenii toho, kam patřím. A že se tady opravdu bavíme o různých systémech v různých kontextech a já doufám, že když to se nám podaří rozšifrovat na této individuální úrovni, že vlastně pochopíme tu skutečnou evoluci společnosti a tu skutečnou anatomii civilizace, aniž bychom to zabalovali do pohádek, které jsou nám komfortní. Neříkám, že demokracie je pohádka. Je to funkční systém, který nám nějakou dobu fungoval. Za 5000 let, až tady bude stále opero samozřejmě běžet, budou se ptát, co demokracie, no tak si na to třeba nikdo ani nevzpomene. Za 5000 let se tady budou, a to vás jako ujišťuju, dělat debaty typu, byl Hitler dobrý lídr nebo ne, a ty lidi to budou naprosto odosobněně řešit. My si to vůbec neumíme představit, protože je to pro nás obrovsky emoční věc. A myslím, že podobně je pro nás emoční právě demokracie a já se nechci bát opravdu si klást jako seriózní otázky o tom, jestli je to správné uspořádání společnosti. Ale to už teďka takhle z hlavy nevytáhnu, tomu je právě dedikovaná naše výzkumná skupina, tak doufám, že třeba za rok, za dva už pro vás budeme mít nějaké výsledky. Moc děkuju a moc se těším na diskuzi. A poprosím další hosty, další řečníky, vezmu to první od dam. Petra Guasty z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a ze Sociologického ústavu Akademie věd. Dobrý večer. Barbora Stárková, předsedkyně spolku Díky, že můžem. Hezký večer. Michal Pěchouček, ředitel Centra umělé inteligence na ČVUT a technický ředitel Avastu. Dobrý večer. Jan Kysela, ústavní právník z právnické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý večer. A Robert Baš, člen správní rady nadace Open Society Fund a CSR manažer v LifeSportu. Roberte, i tobě. Dobrý večer. Tak, já vás úplně na úvod poprosím o odpověď na moji anketní otázku a odpověď jednoslovnou. A potom to pochopitelně rozebereme dál. Když tak máme tady 3 mikrofony, tak vás vždycky poprosím, abyste si nějakým způsobem je předávali. Zajímá mě, jestli se bojíte o demokracii, pane profesore Kyselo. Ano. Pane profesore Pěchoučku. Pravidelně. Báro. Bohužel. Bohužel ano, nebo bohužel ne? Bohužel ano. Bohužel ano. Paní Guasty? Denně. Saro? Ne. Pane Rákosníku? Já teda navážu zase
přes vás na své předchůdce i já celkem stabilně jsem spíše nervózní. Díky. A Roberte? Ano. Tak Saro, ty jsi jediná řekla, že ne, tak začneme u tebe. Proč se nebojíš o demokracii? Protože, tak já, pardon, nechci tady zabírat moc času, ale ono si lidstvo vždycky poradí. A často myslím, že ten systém, když se udržuje uměle, aniž by se řešily třeba bazální strukturální otázky, které nemusí v ten moment fungovat a které mohou vytvářet určité tenze, tak věřím, že ten systém se opravdu jakoby sám opraví. A tady to je obrovská věc, kterou mi dala vlastně neziskovka, ve které jsem dělala, což byla Paralelní polis, a je to vlastně i esej od Bendy, která existovala během totality, že i když ta struktura se vlastně nemusí změnit, tak pořád tady existují paralelní společenství, které udělají svůj vlastní odboj, svůj vlastní systém. A tak, jak jsme to viděli na Ukrajině nebo jakýchkoliv jiných krizích, třeba i na začátku covidu, tak je, že lidstvo má neuvěřitelnou optimalizační prostě schopnost a jako velmi rychle se umíme přizpůsobit. A proto se nebojím o demokracii. Zajímá mě, proč, takhle zeptám se, co je podle vás tím největším ohrožením? Podle mě ohrožují demokracii nejvíce tři věci. Myslím si, že to je na jedné straně technokracie, ten příslib schopností řešení, optimálního řešení, jehož cenou je vlastně depolitizace témat, na kterých musíme hledat konsenzus. Prostě absence konfliktu není řešení. Takže technokracie, populismus, ten vám vysvětlovat nemusím. Tam prostě vám slíbí ten populistický lídr, že to všechno vyřeší. Vy můžete jenom být sledovatelem. A plebiscitarianismus, což je taková jako demokracie, kdy ten občané a občanky jsou pouhými sledovateli těch svých politických vůdců. A to si myslím, že jsou hrozby, které se navzájem kombinují a ta jejich kombinace je toxická. A myslím si, že sice se demokracie jako dokáže, nebo ta společnost se dokáže adaptovat, ale to neznamená, že za to není strašná cena. A ta cena není rozložená napříč tou společností stejně, ale platí jí. Dobře, demokracie zanikla, Výmarské republiky zanikla a pak se znovu obnovila, ale jako stálo to 6 milionů a víc lidských životů. Takže proto se bojím o demokracii každý den. Pane profesore Kyselo, má demokracie dost institucionálních a ústavních mechanismů, aby se případně byla schopna sama sebe zachránit? No, otázka, co je dost, co je málo. Každopádně instituce demokracii sami o sobě nezachrání. K demokracii potřebujete demokraty, jak říkal před chvílí Jakub Rákosník. Takže základní podmínka, základní předpoklad je mít demokraty, to znamená lidi, pro které hodnoty, které jsou spojeny s demokracií, nejsou bezvýznamné. To znamená, je to nějaká víra ve svobodu, nějaká víra v rovnost třeba. A jde o to, jestli to ke každému mluví stejnou řečí. Já mám pocit, že ne. Navíc to, co očekáváme od veřejné moci, ať už je demokratická nebo není, není jenom to, že nám poskytuje svobodu a nám poskytuje nějakou imaginární rovnost, ale jde o to, jestli nám nabízí nějaká plnění, která jsou pro nás podstatná. Třeba, že se dostaneme pomocí hromadné dopravy do práce, nebo že funguje zdravotnictví nebo něco na ten způsob. A ve chvíli, kdy demokracie bude se odvolávat jenom na ty velké vzletné ideály, ale pro významnou většinu populace nebude nabízet nic z toho, co ta populace považuje za podstatné, tak potom vylije svaničkou té nefunkční veřejné moci i demokracii. Ptáte-li se nicméně na ty instituce, tak ony ty instituce nebývají v zásadě nutně vázány na ideu demokracie, ale bývají spíš spojovány s právním nebo s ústavním státem, který má té demokracii pomoci nezničit sebe sama, tak zase jako to bylo v tom výmarském případě, že ve chvíli, kdy otevře demokracie příliš do široka náruč a zahrne i nepřátele demokracie a těm svěří moc v naději, že ji třeba nezneužijí, tak oni ji velmi často zneužijí. A proto tedy vymýšlíte v období po druhé světové válce na půdě doktrín, které se třeba říká obranyschopná demokracie, vymýšlíte instituce typu ústavní soudnictví a nějaké jiné, které vlastně nemají demokratický základ, ale mají uchovat ten demokratický
demokratický fundament. Takže s těmi institucemi to jistě souvisí, konec konců právě proto, že nebyla dobře vybudována institucionální struktura v Maďarsku, tak se podařilo díky jedním hodně dobře vyhraným volbám Viktoru Orbánovi Maďarsko postupně ovládnout, zatímco trošku jinak koncipovaná institucionální struktura u nás tohle riziko snižuje, což ale neznamená, že žádné jiné riziko neexistuje. Báro, ty jsi tady jako zástupkyně občanské společnosti za iniciativu Díky, že můžem, a organizuješ spolu se svým týmem každoroční oslavy 17. listopadu, což nás čeká zítra. Zajímá mě, proč ses vlastně do toho vrhla? No, vrhla jsem se do toho jednoduše a to bylo tak, že já jsem pár let zpátky vlastně zjistila, že nejsem úplně spokojená v České republice. A proč? Protože mi přišlo, že tady existuje spousta nenávisti, spousta nedůvěry v systém, že lidi vlastně tady nemají moc nadšení do věcí a že se nechtějí angažovat. A vždycky jsem slyšela, že v cizině je to lepší, tak jsem odjela. A po pár letech studia jsem vlastně si uvědomila, že když jsem poslouchala lidi a jak na tom vlastně v cizině jsou, jak lidi z různých vrstev, lidi z různých škol, z různých zemí, tak jsem poslouchala vlastně, že to je všude to samý. A že utíkat před tím je vlastně asi přibližně ten nejhorší nápad, který můžeme mít, protože prostě vždycky se dostaneme do stejné situace. A akorát jsem se vrátila domů a šla jsem právě dobrovolně čit na Korzo národní a zjistila jsem, že je tady parta lidí, který vlastně věří, že malýma kručkama můžou vlastně nějakým způsobem pomoct té republice, můžou pomoct mladým lidem, aby byli slyšet. A tak jsem se přesně k tomu dostala, protože jsem zjistila, že se můžu vlastně k ním připojit a třeba tady můžeme něco s tím udělat. A Roberte, co ty vnímáš jako nejvíc ohrožující pro demokracii? Já vnímám pro nejvíc ohrožující nějakou lhostejnost. Jo, já tady navážu na to, co říkala Petra, že kolem té technokracie já mám pocit, že vlastně my se dostáváme do situace, když to teďka zhlédnu jako do České republiky a okolí, my se dostáváme do situace, kdy spoustu věcí bereme jako samozřejmost, ale zároveň tady je velká skupina obyvatel, který se dostává do nějakých problémů, my jsme se o tom bavili tady předtím a je tady spousta lidí, kteří vlastně jakoby furt se tak jako dívají a jsou trochu lhostejní k tomu, co se děje kolem nich, co se děje lidem, kteří se dostávají do nějakých jako ekonomických, jakýchkoliv jiných problémů, nejsou schopní to řešit, nejsou schopní naslouchat, to znamená tady nastává, dochází k nějakému jako rozpojení té společnosti a ty lidi, kteří by na to teoreticky mohli mít vliv, tak jsou v podstatě vůči tomu, co se děje kolem nich, lhostejní. Jo? A jedna ta lhostejnost může být v různých směrech. Když se podíváme na politiky, tak tady je velká skupina obyvatel, ke který vlastně nikdo z nich nemluví a nikdo je neposlouchá. Jsou jim tak trochu lhostejní a jsou jim pro ně zajímaví jenom ve chvíli, kdy je potřeba nakoupit kvůli voličským hlasům. A je tady spousta lidí, kteří vlastně nejsou na té politické úrovni, ale v podstatě jsou lhostejný vůči tomu, co se děje taky jako nějaký skupině obyvatel. A pak tady jsou lidi, kteří by chtěli a furt mají tu touhu vlastně úplně tak nesledují, co se kolem mě děje kolem nich, protože oni nechtějí tu zodpovědnost. A takže tam je prostě nějaká jako lhostejnost. Pro ně vlastně by bylo hrozně hezký, kdyby v těch jejich problémech, do kterých se dostávají, kdyby někdo přišel a řekl, hele, jenom si je vyslechl a řekl jim, tohle teďka pro vás udělám, tady to je skvělý, já přivezmu za vás tu zodpovědnost. A to je to, co já mám pocit, že se teďka v různých směrech do České republiky a vlastně do té celé Evropy dostává. Igor Blaževič to teďka na večírku na DCOSF, když ho budu parafrázovat, nazval jako nějaký disruptivní tektonický změny, které jsou tak velký, že ani ten stát už si s tím neumí jako poradit. Zvlášť ten stát, když nemá žádnou vizi a funguje v nějakých čtyřletých obdobích, kde není schopný nic za ty 4 roky spravit, tak vlastně jenom začne přijít s velkýma vizema, ale vlastně vědí, že nic za 4 roky nestihnou, protože nejsou schopní se domluvit jako na tom, co bude za 20, za 30 let. Tak jsme vlastně v situaci, kdy si s tím nikdo moc neví rady a ta lhostejnost tak trochu jako ty věci zabíjí a zhoršuje. A dostáváme se do situace, v které teďka jsme, kdy já se o tu demokracii vlastně bojím. Díky, a pane profesore Pichoučku, vy jako člověk, který se pohybujete ve světě technologií, v technologické firmě i na ČVUT, tak mě zajímá, jestli vnímáte jako ohrožení nebo riziko pro demokracii ze světa právě nových technologií, jestli je to co demokracii možná svazuje a ohrožuje. Jsem slyšet? Perfektně. Děkuji za slovo.
mně se tady z toho točí hlava, protože tak skvělý, já tady, co jsem tady slyšel od všech svých kolegů v panelu, jsem dlouho dobu neslyšel a přemýšlím o nich. Já bych chtěl jenom otevřít tím, že přemýšlím, proč já jsem řekl, že se demokracii bojím pravidelně a Sára ne, a přitom souhlasím s tím, co Sára říkala, mám taky ohromnou důvěru vlastně v lidstvo, v mladou generaci, a myslím si, že to vlastně nějak někdy dobře dopadne. Myslím si, že rozdíl mezi tím pohledem a Sářiným je ten, že je důležitý ten časový horizont, o jakém se bavíme. Jo, ono to, že to, že kdybych já byl žid v Berlíně v roce 35 a viděl bych, že to jednou dobře dopadne, tak mi to vlastně není k ničemu dobrý, protože to prostě nepřežiju. A já vlastně nevím, jako čím se to lidstvo dneska bude muset projít, abychom si řekli, že ano, zase to dobře dopadlo, vlastně kdy to dobře dopadne. Moje děti říkají, že nemají strach o planetu, protože planeta si poradí, ale jestli mu toho budeme, otázka, že jo. Takže myslím si, že ten horizont je vlastně hrozně zajímavá věc a že bychom o tom horizontu vlastně měli jako vlastně umět přemýšlet a mluvit, protože my vlastně jako jestli máme velkou schopnost uvažovat o čase. Bylo by zajímavé vlastně umět uvažovat vlastně o vývoji demokracie vlastně v čase, který se dneska mění. Ten čas vlastně plyne úplně jiným tempem, než plynul před 100 lety, 50 lety, 20 lety, 10 lety, ale vlastně třeba i před 3 lety. Prostě ten čas prostě dneska funguje jinak a myslím si, že to je jako parametr, který bychom v tom našem uvažování o demokracii měli zvážit, a právě to zrychlování toho času, toho parametru je způsobeno mimo jiné teda i technologiemi. A to, co řekl jako Vrákosník o tom, že vlastně je zpráva, která je rovná, pak i ten kapitalismus, ty vlastně nerovný, že to jsou ty dva vlastně protipóly, který se snažíme v liberálním světě udržet jako dohromady, tak já si myslím, že dneska je zajímavý, že vlastně technologie, tady ty dva elementy vlastně spojují k sobě, že vlastně se přiblížily a jsou tak blízko, jako vlastně nikdy nebyly, a to díky technologiím, kde vlastně technologie vlastně propojují rozhodování lidí, kteří rozhodují o tom, koho si zvolí. A to, jak se rozhodují, vlastně z části vychází z toho, co říkal Robert, že vlastně jsou v nouzi a mají problémy, který vlastně politik se tváří, že rozumí, a vlastně vůbec nerozumí. Není to pravda, prostě my těm problémům spoustu lidí opravdu nerozumíme a to způsobuje otřesy. Tak ale i podle toho, na čem se lidé rozhodují, jaké používají informace. A ty informace vlastně dneska jsou tak personalizované, jako nikdy nebyly. V minulosti před 30 lety prostě bylo něco v televizi a to bylo vlastně to, na čem se rozhodneme. Před pár lety ještě bylo něco na plakátu, na dálnici, to taky jako hrálo nějakou roli. Dneska vlastně každý má ten svůj personalizovaný svět, kde si podle něho vybírá, co si koupí, vybírá si podle něho přátele, vybírá si podle něho kampanu na dovolenou a taky se podle toho vybírá, čemu vlastně uvěří. A ta personalizace prostě je technologická změna, já bych řekl, jako, že i neočekávaná. A vlastně ona byla vymyšlená proto, ne proto, aby si lidé lépe rozhodovali ve volbách, ale proto, aby někdo vydělal víc peněz. A tam se vlastně potkávají podle mě ty dva jevy. A já se toho bojím a dneska vidíme, že vlastně různé, že vlastně my se tady bavíme o demokracii, my tady respektujeme vlastně ústavu a zajímá nás, jak se ústava vyvíjela, a přitom je důležitější, kdo koupí Twitter, jakým způsobem se zachová ke správě kontentu na Twitteru, protože to vlastně může ten svět změnit vlastně úplně jiným způsobem, než jaký máme uspořádání správy státu. Že tam to nebezpečí je ohromný a to, že třeba kontent se moderoval do nějaký míry jako rozumně, teď se třeba bude moderovat úplně jinak, tak my vlastně nevíme. Nevíme, co se stane. A když navážu na to, o čem jste mluvila, poprosím pana Rákosníka, aby na to reagoval, a zmiňoval jste právě tu časovou souslednost nebo tu časovou perspektivu, tak čistě z toho historického hlediska, pane Rákosníku, má to teď demokracie nejtěžší právě tou rychlou dobou, protože máme sociální sítě, máme čtyřleté v průměru, nebo většinově čtyřleté volební období, anebo to, jak jste o tom mluvil v tom úvodním slově, měla demokracie prostě těžké vždycky a nám se to dneska jenom zdá, že to má možná těžší než jindy. Ale zajímá mě to právě v kontextu nových technologií, rychlé doby, globalizace, informací a tak dále. Pan kolega měl rozhodně pravdu, že on ten čas běží rychleji, ale pak je ta druhá stránka, ten žitý svět, ta zkušenost. A já rád v této souvislosti používám následující příklad, že kdysi jsem pročítal Stendhalovy Paměti. Jo, to je
éra první poloviny 19. století, jestli se ještě vůbec někdo na tuhle éru z dějepisu vzpomene, snad vůbec nejnudnější éra, kterou ten dějepis nabízí, že jo, mezi napoleonskými válkami a revolucí 1848, ten ospalý Biedermajerovský, Metternichovský absolutismus, kdy se vlastně ani nedá pořádně nic o té době naučit, protože tam nejsou žádné záchytné body, prostě spící epocha. A když se kouknu do toho Stendhala, tak on tam kolem roku 1830 doslova úpí jazykem, který je nám důvěrně známý, nad tím, jak se rozpadl svět, který oni dříve znali, jak jsou neskutečně rychlé technologické změny a kdo ví, kam to všechno povede. Jo, čili to je jako to subjektivní vidění, který ale je strašně důležitý, protože tak, jak si pojmenovávám realitu, tak podle toho potom taky jednám. Já v téhle souvislosti jsem se chtěl ještě taky omluvit, ale ono to s tématem souvisí, že si dovolím takhle odejít od panelu, telefonovat, ale nám na fakultě probíhá okupační stávka za klima, jak jste asi zaznamenali v novinách, což s tou demokracií taky velmi úzce souvisí a já jsem zrovna ten šťastný proděkan, který má na starosti budovy, takže prostě kdykoliv mě zazvoní telefon, tak já musím utíkat a telefonovat, takže když to udělám ještě jednou, je to výhradně proto. A jak to tam vypadá, jenom nás teda informujte, budova stojí ještě? Musím říct teda, že je to výborný, snad to nezakřiknu, ono už se to chýlí ke konci. My už jsme jednu okupační stávku zažili v roce 2019 a tehdy to bylo tedy obrovské neštěstí, že ti organizátoři to neměli dobře zvládnuté a tu fakultu poškodili. Zatímco teď teda vlastně přišla nová generace organizátorů, kteří to vzali podstatně zodpovědně a od začátku s náma a s vedením univerzity i fakulty postupovali v součinnosti. My jsme se ze začátku báli, jsme si říkali, no ti minulí taky slibovali a pak to skončilo takovým průšvihem, ale musím teda vyseknout poklonu těmhletěm našim současným studentům, že teda do středečního večera jako to zvládali zatím excelentně, až na úplně miniaturní pochybení oni všechny ty svoje sliby splnili, což mě taky naplňuje tou nadějí, že když se tady pěli ódy na mladou generaci, tak touto okupační stávkou ji ve mně teda mladí povzbudili. Tak to je dobrá zpráva, děkujeme. Když tady Robert zmínil tu lhostejnost a zaznělo tady, že demokracie potřebuje ty demokraty, tak paní Guasty, zajímá mě váš názor na to, jestli demokracie nemá problém v tom, že se uzavírají ty jednotlivé skupiny čím dál více do sebe. A nebo zase, jestli to prostě k té demokracii patří, protože, jak zaznělo i v tom úvodním příspěvku, asi nikdo se neprohlásí za nedemokrata nebo za autoritáře. A předpokládám, že i tady v sále prostě všichni asi v nějakou formou té liberální demokracie věříme. Tak jak to vidíte vy? Není právě problém demokracie v tom, že možná ne všichni se cítí býti součástí a že z ní mají prospěch? Děkuji moc. Já to zkusím, to je spoustu otázek, ze kterých by šlo tady sedět celý večer. Já to možná vezmu takhle, aby to netrvalo tak dlouho. Nedávno, minulý týden, vyšel v jednom z nejlepších časopisů na světě zajímavý článek o podpoře demokracie na Ukrajině v letech 2019 až 2022. A všichni byste, kdybych vám řekla teď, tak to byla pandémie, válka, ekonomická krize. Podpora demokracie na Ukrajině stoupla o 35%. Veškerá literatura, kterou jsme znali, by tvrdila, že by to mělo klesnout, protože v jakékoliv, když demokracie čelí výzvám a krizi, tak ta podpora eroduje. Tady jde o to, že vlastně o tom, o čem i mluvil Robert, my si musíme být schopni stoupnout a říct těm občanům, že demokracie a to, že se nám bude ekonomicky dařit dobře, prostě není samozřejmé. Jako ani demokracie není samozřejmá, ale ta vazba mezi tím, že demokracie nám zajistí blahobyt, není jasná. Ty lidé stáli na tom Václavském náměstí a chtěli dvě věci. Chtěli se zbavit nesvobody, ale taky chtěli ty supermarkety. A to si myslím, že prostě se k tomu musíme tak vztáhnout, tak, jak to je, a vysvětlit si, že
demokracie a kapitalismus jsou v dnešní řeči, bych řekla, v komplikovaném vztahu. Občas tam nejsou sami, jenom ve dvou. A znáte to, jak to v těch vztazích je, může to být komplikované. Já si myslím, že ten příklad té Ukrajiny jsem řekla proto, že neexistuje země, která by byla v tuhle chvíli v horší situaci. A přesto ti občané věří. A věří víc, než věřili kdy předtím, že demokracie je pro ně ta cesta. A proč? Protože těm lidem vlastně nejde o to, že jim ta vláda všechno dá. Že dostanou to, jako by ty občané na té Ukrajině nemají pravděpodobně teplo a vodu a tak. Ale jde o to, že oni mají pocit, že ta vláda se strašně snaží a že jsou v tom všichni spolu dohromady. A to je něco strašně důležitého a samozřejmě specificky jde o to, že oni důvěřují i tomu svému prezidentovi a to přesouvají na ten režim. Ta demokracie má schopnost tím, že máme svobodné volby, upustit tu páru té nespokojenosti. To, co se napapinuje v té společnosti, ta nespokojenost těmi každodenními politickými rozhodnutími. To má demokracie, autokracie to nemá. Tam máte jistý ten výsledek a nejistý ten proces. V demokracii ten proces je jistý, to jsou svobodné a férové volby a ten výsledek je nejistý. A myslím si, že jde o to, aby ti politici prostě se chovali k těm voličům jako férově a řekli jim do očí, co jako můžeme a co nemůžeme, ale jenom říkat všechno to zvládneme, jsme tady pro vás. Jako ty lidé se necítí, že je někdo vidí, jak říkal Robert, že jim nikdo nenaslouchá. A pokud jim to ucho nabídne Tomio Okamura, tak je to víc, než co měli doteď. Tak. Báro, obracím se teď na tebe. Když jsem se díval na data, tak před 3 lety, když jsme slavili 30. výročí od listopadu 89, tak podle průzkumu pro paměť národa vyplynulo, že jednoznačně kladně sametovou revoluci hodnotí jen 36% lidí nad 40 let. A každý třetí nad 40 let si myslí, že za socialismu bylo líp. Přemýšlíte i vy v rámci týmu, díky že můžem a Korzo národní, jak tyto lidi přitáhnout 17. listopadu, přitáhnout, motivovat, aby přišli na národní třídu a slavili a připomínali si 17. listopad? Určitě přemýšlíme. Já bych začala od toho čísla, co jste říkal, protože tam je zajímavá věc, že když se podíváme třeba na čísla, jak se nadkouká mladá generace, tak tam je to polovina. Kdy polovina vlastně říká, že za socialismu líp nebylo, že v dnešní době je líp, takže to je důležité se na to podívat. My se snažíme ty oslavy dělat pro všechny. To je podle mě ta důležitá věc, co říct. Samozřejmě, když řekneme všechny, tak nemůžeme očekávat, že tam všichni přijdou, ale snažíme se dělat aktuální, snažíme se vlastně přemýšlet nad tím, co lidi zajímá. Nezůstáváme jenom u té historie, nezůstáváme jenom u oslav, což je, jak to vlastně vzniklo, ale snažíme se tam dát prostor tématům, které možná v dnešní době nejsou tolik slyšet a které by vlastně rádi slyšeli určité skupiny, takže se snažíme bavit samozřejmě o Ukrajině, ale otvíráme i téma, jako jak se kouká mladá generace na prezidenta nebo prezidentku a co by vlastně od něj chtěla. Takže snažíme se to nějakým způsobem reflektovat. A setkáváte se jako organizátoři s těmi názory, že za váma někdo přijde a řekne, kdybyste dělali radši něco užitečnějšího, nebo proč bychom si měli 17. listopad připomínat? Usmíváš se, takže předpokládám, že ano. Ano, myslím, že jedna věc je, vždycky narazíme na lidi, jsem slyšet? Pardon, dobrý. Vždycky narazíme na lidi, které to úplně neuspokuje, ale to prostě nikdy nemůžeme se vším a snažíme se to proto udělat co nejotevřenější, snažíme se tam dát vlastně všechno, ať od kultury, po vzdělávání, protože každý tam jde vlastně s jiným cílem a snažíme se v tomhle tom naplnit vlastně co nejširší možnou škálu. A je to náročný vlastně, jak se na to podívat, protože dnešní doba vlastně a lidi, co dneska vlastně v dnešní době, co se děje teďka, jak vidíme protesty, tak ty lidi ale potřebují jednu věc, která je spojí. A za nás to je právě ten 17. listopad, ten rok 89, kdy věříme, že vlastně ta sametová revoluce by měla lidi spíš spojovat, než rozdělovat. A proto vlastně mluvíme i o oslavách, i když v tuhletu chvíli ty oslavy jsou samozřejmě i reflektují i ty současné problémy.
Roberte, jak vnímáš ty to právě rozdělení společnosti v rámci demokracie, protože každá společnost logicky je nějakým způsobem rozdělena, ale není to tak, že když se snaží ta jedna strana přesvědčit tou druhou, že se jenom právě utvrzují v těch svých názorech, že ty příkopy se spíše, nebo ten příkop, že se spíše prohlubuje, než aby se zaceloval? No, já právě mám pocit, že to je ten, jako, tam je ten problém, to, že se snažíte přesvědčit jeden druhýho, že vlastně místo, abyste taky jako se snažil vnímat to, co vnímá, co vidí ta druhá strana, zažívá ta druhá strana, tak to je to klíčový, jo? Protože ve chvíli, kdy budete okamžitě nastoupíte na někoho, jenom budete přesvědčovat, tak on samozřejmě se začne bránit a bude přesvědčovat vás zpátky. Jo? A my tady máme jako velkou část, to už jsem jako trochu říkal, že jo? Velká část společnosti prostě jsou, a paradoxně teďka ty data ukazují, že to není jenom ty takzvané vnější periferie, Ústecký kraj, Karlovarský kraj, Moravskoslezský kraj, ale vlastně, že už se dostáváte i do situací, jako je v Soběslavi, to znamená jižní Čechy, relativně bohatý, je to ve středních Čechách, v oblasti, kde vlastně dostáváte, jako se nastává velký problém ekonomický se vzděláváním, kvalita školy je tam prostě někde úplně jinde a ty lidi v podstatě dá se říct, že jsou v nějaký trochu jako jiný realitě, kterou my tady v Praze jako nezažíváme a nevnímáme a my ji neslyšíme. Jo? A to je, já zase si tady vemu na pomoc toho Igora Blaževiče, který vlastně hrozně hezky popisoval, že vlastně ty lidi z jejich pohledu dělají všechno správně, nedělají nic špatně, prostě dělají to, co po nich ten jako svět vždycky chtěl, akorát, že teď se najednou začíná mít mnohem hůř a vlastně nejsou schopní reagovat na to, co se děje. A pak jsme u toho, že vlastně tyhle ty jako skupiny obyvatel, který tady takhle jakoby vlastně žijou, tak najednou neslyšejí nebo necítí, že by se o ně, že by jim někdo... Možná slyšejí teda tady ta kulturní válka, takže slyšejí, že někdo přesvědčuje, ale to je vlastně nezajímá, to je jako jim nepomůže a už je nepřesvědčíte. A to už jako víme, že to přesvědčování té druhé strany nefunguje. Nemají pocit, že by se o ně někdo staral. Já jsem tady říkal jako takový vlastně, s Petrou jsme se bavili předtím, jako takový paradox toho, že po roce 2000, po té migrační krizi, uprchlické krizi, vlastně se začalo tady hrozně jako... začala klesat, jako, ani ne bych řekl důvěra, ale spíš začala růst nedůvěra v neziskový sektor, jo, v občanskou společnost. A to bylo, přitom ty neziskovky měly tu důvěru tradičně strašně silnou a od roku 1989 se to drželo hrozně vysoko a teď najednou bum. A já jsem začal z té pozice tehdy ředitel nadace OSF, vlastně čím dál tím, jsme si k tomu dělali nějaký průzkum a čím dál tím víc slýchat to, že vlastně lidi, kteří žijou v Ústeckém kraji, tak vlastně najednou mají pocit, že jako oni jsou na tom špatně a nikdo jim nepomáhá, zatímco když prostě tady vedle soused Rom, je, protože je Rom, tak najednou tu pomoc dostává. Jo? Oni nevidějí to, ty problémy, že Rom nedostane bydlení a strčí děcko do zvláštní školy a tak dále. Pro ně to je něco, co oni vlastně jako nevnímají, ale mají pocit, že ten stát pomáhá ty neziskovky jenom těm Romům. Jo? Nebo prostě jsou tady jenom kvůli tomu genderu, nebo kvůli tomu LGBT a tak dále. A to je to, co jsme my začali slýchat čím dál tím později. A vlastně v tu chvíli, ve chvíli, kdy je začnete přesvědčovat a říkat jim, tak to nepomůže. Jo? Vy vlastně musíte začít přemýšlet nad tím, jak těmhle lidem, jak je uslyšíte, jak budete cílit jako nějakým jako podporou na ně. A ty lidi najednou musí vnímat, že někdo za ně má zastání. A když to nebude dělat, jako a tohle vlastně tady žádná z těch vlád nedělala. Ani sociální demokracie. Jo? Prostě kde jsme v exekucích, tam jsme kvůli legislativě, kterou přijal Zeman. A teď vlastně najednou zjišťujete, že to nám tady problém, který jsme si tady budovali hrozně dlouho a nikdo to neřešil. A teď přijde Okamura, přijde Babiš, který prostě pro ty lidi vlastně v reálu nechce nic udělat, ale najednou oni mají pocit, že někdo poslouchá. A to je to, co si myslím, že vlastně my potřebujeme mnohem víc a mnohem víc poslouchat, mnohem víc prostě vnímat, co se v té zemi děje, než prostě ty druhý přesvědčovat, protože tím opravdu narazíme jenom do zdi. Pane profesore Kyselo, Karel Hvížděla v knižním rozhovoru s Jiřím Přibáním Hledání odpovědnosti píše toto. Kdybych měl artikulovat to, co mě nejvíce trápí, řekl bych asi toto. Proč, a to se netýká jen nás, ale celé střední Evropy, stále tak rádi vnímáme sami sebe jako oběti, přestože dnes žijeme v zemi, která se z této role konečně vysvobodila. Jiří Přibáň odpovídá. Kdybych měl parodovat někdejší Obamovo heslo, ano, dokážeme to, u nás doma se mnohem víc předem omlouváme heslem ne, to nepůjde, a ještě se budeme smát těm, kdo to zkusí a budeme považovat za podivíny a blázny. Řekl byste jako ústavní právník, že v našem vztahu k demokracii a institucím možná pořád nemáme pocit nějaké odpovědnosti nebo že neumíme prostě tu odpovědnost dostatečně brát do svých rukou a raději pořád svalujeme částečně vinu na někoho jiného, jednou na Prahu, po druhé na Brusel, po třetí na Moskvu, na Washington?
Do určité míry ano, je to z částky dáno historickou zátěží, o čem se častokrát mluví, to znamená, jaký máte vztah ke státu, když je to cizí erár, ten rakouský, jaký máte vztah ke státu, když je to nacistický stát, jaký máte vztah ke státu, když je to ten unesený stát komunistický. Takže v tomhle tom to asi bude nějakou roli hrát. V tom českém, nevím, jestli je to narrativ, mentalitě, se dost často projevuje poměrně nízká schopnost orientovat se na instituce nebo na pravidla a spíše se orientovat na obličeje, které jsou s těmi institucemi spojeny. Takže když tady byla řeč o tom, co si kdo myslí o prezidentovi a čeká, zejména když to jsou mladí lidé, tak se jim bude líbit prezident Havel, nebude se jim líbit prezident Klaus, ještě méně se jim bude líbit prezident Zeman, protože to váží na ty konkrétní osoby a myslím si, že ne vždycky se zamýšlejí nad těmi institucemi, ale může to být hypotéza, která třeba úplně neplatí. Takže určitě se v tom projevuje něco z toho, o čem mluvíte, v jaké míře je to úplně jako unikátní výbava Čechů nebo Středoevropanů, to je zase otázka. Když je řeč o tom, nakolik se kdo cítí nějak a je to překvapivé z toho vnějšího pohledu, tak to, že se většina začíná častokrát cítit menšinou, se popisuje v případě Spojených států takových 25, možná 30 let v reakci na programy afirmativní akce. Když se budete dívat do Francie a budete se teda bavit s bílými Francouzi a nebudete se bavit tmavými Francouzi v předměstí, tak ti bílí Francouzi a Čechy evidentně více zase budou mít pocit, že někdo předbíhá ve frontě, že jim ubírá pozornost. Takže pokud s demokracií spojujete nejenom sebevládu, ale taky sebeúctu, a ta sebeúcta souvisí s nějakým pocitem rovného uznání, tak oni můžou mít po mém soudu vcelku teda důvodný pocit, že určitá část mediálních nebo kulturních elit se nadmíru soustředuje na sebeúctu genderovou nebo sebeúctu jako nebinárních pohlaví nebo já nevím čeho, zatímco tihle lidé vlastně nikoho nezajímají. Že? To jsou ti zapomenutí rudokrci. A když mluvíte o těch rudokrcích, tak ti budou zajímaví jenom proto, jestli to slovo rudé neznamená exploatace kulturní identity původních Američanů, ale jinak jsou teda ti lidé z toho amerického středozápadu úplně lhostejní. A ti lidé z toho amerického středozápadu jsou velmi často k nalezení i u nás, z hlediska toho, jak se vnímají a jak je vnímá to okolí. A pokud tohle nezměníte, protože nějak jako podvědomně pracujete, že společnost je prostě samozřejmě soudržná. A pokud podvědomně pracujete s tím, že vlastně demokracie je samozřejmá, protože ona je na tom konci toho vývojového řetězce, tak pokud s tímhle budete pracovat, tak se můžete se zlou potázat, protože se vám rozpadne společnost a zanikne vám demokracie, protože ani jedno samozřejmé není. Zůstanu ještě u vás s jednou otázkou s dovolením. Sociolog Dan Prokop během covidového období opakovaně ukazoval na datech, jak se liší důvěra v instituce v zemích východního bloku, bývalého východního bloku a západního bloku v souvislosti s tím, jak které země byly proočkovány. Co byste řekl, že je důležité udělat právě pro posílení důvěry k institucím u nás? A co jsme si odnesli z té covidové doby, kdy víme, jakou důvěru měla společnost ve vládu a jakou důvěru naopak měla i vláda ve společnost a s tím související dodržováním, respektive mnohdy nedodržování pravidel? No, já jsem některé ty průzkumy viděl a nevyznívaly tak nejednoznačně, že někdy si tam stálo poměrně dobře Polsko, z důvodů, které mě třeba nebyly úplně jasné vzhledem k tomu, co my si zpravidla o Polsku myslíme, ale do toho, jestli si to nemyslíme právě jenom my, a to Polsko ve skutečnosti možná funguje lépe, než bychom si mysleli, a velmi špatně si tam naopak stálo Řecko třeba, takže to Řecko najednou se ocitalo v té skupině spíš těch východoevropských států, zase to teda může souviset s tím, že leci jaké věci nezvládali. No já mám pocit, že to souvisí s tím, o čem jsem se pokoušel mluvit v tom prvním vstupu, že se totiž prostě jako nespokojíme s tím, že v ústavě je napsáno, že zdrojem vší moci je lid, a nespokojíme si s tím, že volíme, ale od toho státu, ať už je ten stát demokratický, autoritářský nebo totalitní, prostě čekáme, že se nějak projeví pozitivně v tom, co potřebujeme, abychom žili životy, které nestojí úplně za pendrek. A ve chvíli, kdy ten stát to neplní, tak se mi zdá, že je pak v celku jedno, jestli je demokratický, autoritářský nebo totalitní, protože prostě žiju v krabici od banánů a nemám vůbec žádnou perspektivu. Jinými slovy, máte-li
umocňovat a posilovat důvěru v demokracii, tak kromě těch velkých slov a kromě těch velkých vyprávění musíte teda nabídnout taky nějaká plnění pro to, aby ty životy za pendrek nestály. A s těmi institucemi je to těžké, vzhledem k té historické zátěži, takže v zásadě nakonec jde o to, koho do nich dosadíte. Pokud teda platí ta moje teze nebo ten můj předpoklad, že s tou institucí hodně spojíte obličej. Jo, takže instituce veřejného ochránce práv byla dobře zapsána, protože prvním veřejným ochráncem byl Ota Motejl a ten jí vtisknul určitý étos a určité očekávání veřejnosti. Stávající veřejný ochránce práv podle mě není tak strašný, jak se častokrát říká, že strašný je, ale trošku vybočuje z toho očekávání veřejnosti, které je nastaveno těmi předchůdci. Když se budete dívat na prezidentský úřad, nutně budete každého prezidenta poměřovat Masarykem, nutně budete každého prezidenta poměřovat Havlem, přičemž je otázka, jestli Masaryk i Havel jsou nutně jako prototypy nebo archetypy toho, jak být prezidentem v parlamentní formě státu. Takže záleží zkrátka hodně na tom, kdo jsou ti lidé, v jaké míře působí věrohodně, v jaké míře teda ty instituce neunášejí pro nějaké své partikulární zájmy. Což třeba pro mě je základní problém u Andreje Babiše, odhlédneme-li od všech ostatních, tak tohle pro mě byl problém, protože ve chvíli, kdy je někdo v roli regulátora a současně je v podezření, že tu regulaci nastavuje ve svůj prospěch jako regulovaného, tak to je vlastně to, kde je v mých očích ten základní problém nedůvěry vůči státu. Protože on neměří, nebo je v podezření, že neměří všem stejně, že si vybral nějakou skupinu, nějaký partikulární zájem a tomu nasype a těm ostatním ne. A to je vlastně stejné schéma, jako jsme před chviličkou slyšeli v tom Ústí nad Labem. Na mě se všichni vybodnete, ale ten soused, ten se má. Paní Guasty, nemáme vlastně od politiků a od lídrů příliš nereálná očekávání, když tady i zaznělo to, že lidé potřebují, aby jim bylo nasloucháno. Není to ale tak, že i politická reprezentace v jakémkoliv státě spoustu dnešních problémů prostě logicky sama nemůže vyřešit, protože klimatická krize, technologie jsou prostě věci, které přesahují nejenom hranice národních států, ale i cyklus jednoho čtyřletého volebního období? Určitě, jako rychlá odpověď by byla ta fluff rozhodně, ale to jako nikdo přece neudělá, kdo chce být jako znovu zvolený, říct těm lidem jako doopravdy, jak to je, že sdílíme naši suverenitu uvnitř Evropské unie, že máme spoustu výhod, ale také za to platíme nějakou cenu a tak je to správně. Já když přemýšlím o té české společnosti i to, co říkal pan profesor, my jako hodně často máme pocit, co všechno ten stát jako má udělat pro nás, ale vlastně se jako neptáme sami sebe, co my bychom jako mohli udělat pro ten stát. Nehledě na to, jako potom je tam ještě ta druhá otázka, jak to všechno, co chceme, aby ten stát pro nás udělal, jako se doopravdy zaplatí. Jo, že jako by opravdu ty účty taky se musí jednou jako složit. A vlastně ten populismus se neptá, kdy se to zaplatí. Jo, tam není to, že se něco změní, že když bude Andrej Babiš u moci, tak znovu to prostě poroste každé dva roky, třeba 7% to zadlužení nebo možná víc, nebo to bude akcelerovat, protože ti lidé budou chtít víc a víc. Všechny ty peníze se vlastně projí, nebudou to žádné investice do budoucnosti téhle země, nepůjdou do vzdělání, do inovací a tak dále. Půjdou do toho, aby se udržel nějaký životní standard, který lidé očekávají, kterých bude čím dál tím víc, protože jich bude víc těch seniorů a pak prostě bude rok 2050 a tady bude prostě bankrot a Andrej Babiš demograficky už tady z největší pravděpodobností nebude, takže je mu to jako úplně jedno. Prostě to je ten, jakoby v té politice je ten rozpor mezi tou odpovědností a tou responsivitou. A ten populismus, my se často říkáme, že to je ten populistický vůdce, který řídí to auto. A ten paradox je, že to auto v tom populismu neřídí vůbec nikdo. Protože ten populistický vůdce nemá žádnou ideologii, která by ho držela. Ten následuje to většinové volební mínění a to vidíte během pandemie na Andreji Babišovi, když prostě lidi nechtěli nosit masky mezi první a druhou, prostě ty výzkumy ukazovaly, že už je to nebaví.
byly to náhubky, tak je prostě zruší. A přitom samozřejmě tam sedí experti, kteří říkají, jasně, že to nikoho nebavilo. Neznám vůbec nikoho, kdo chtěl tu masku nosit, ale nenosí ji jenom kvůli sobě, ale také kvůli ostatním, protože nejsme sami v té společnosti. Takže já si myslím, že pochopit ten populismus, ten cynický postoj k těm institucím, k těm jednotlivcům, k tomu státnímu rozpočtu, k tomu, že ta země není jenom teď a tady, ale že jako tady bude i pro ty další, i jakoby po nás, tak to si myslím, že je strašně důležité si uvědomit, jaká hrozba to je. Pane profesore Pěchoučku, s dovolením se vrátím opět k těm technologiím. Yuval Noah Harari v knížce Homo Deus píše toto. Až se Google, Facebook a další podobné algoritmy naučí opravdu předvídat naše přání, pocity a chování jako věštec, je možné, že začnou být schopné samostatně za člověka rozhodovat, až mu nakonec budou poroučet jako vladař. Příklad aplikace Waze, to není jen mapa, miliony uživatelů této aplikace neustále dodávají čerstvé informace, proto algoritmus ví, jak vás odklonit od stojících kolon a dovést do cíle nejrychlejší trasou. Když vám na křižovatce instinkt napoví, že byste měli zabočit doprava, ale Waze tvrdí, že doleva, dříve či později pochopíte, že je lepší naslouchat ji než vlastnímu dojmu. Zajímá mě, jestli nás něco podobného nečeká ve vztahu k demokracii, jestli nejsme příliš unášeni algoritmy a tím, že čteme třeba na sociálních sítích a v médiích to, co chceme číst, a že vlastně už ztrácíme tu schopnost rozhodovat sami za sebe. Jak to vidíte? Ano. Já než odpovím, tak si ještě nedovolím nezareagovat na Roberta na rozdělenou společnost. To, že je rozdělená 50-50, tak je to hrozný. A to tady všechny obtěžuje. Ale já jako z toho technologického pohledu si jako trošku říkám, pánbu zaplať. Protože ono se to, má to větší šance, že se to bude točit. V tom Maďarsku se to nestřídá. Vidíme, jak to degeneruje. Zatímco teda tady v té 50-50 se to teda naštěstí střídá. A jako trochu náhodou jako vyhraje někdo, kdo teda, koho nevolala většina Čechů, jako předtím taky vládl někdo, koho nevolala většina Čechů, jako ten jako ta náhoda v tom vlastně je hrozně důležitá. Vlastně strašně důležitá. Dokonce bych řekl, že díky tady tomu jevu si ty Američani za ty 2 roky mohli vlastně říct, jako že ty volby nebyly ukradený. Zatímco před 2 lety 80 milionů Američanů si myslelo, že jsou ukradený. Tady se ukázalo, že se to teda třeba nemyslí. Takže já si myslím, že to má nějakou výhodu. A potom povím ještě druhou věc, a to je rozdělená společnost. Spousta lidí nemá prostředky na to, aby přežila zimu. Je to vlastně hrozný problém, který se trošku i propisuje k tomu, že spousta lidí nemá peníze na to, aby si koupila kvalitní žurnalistiku. Prostě kvalitní žurnalistika je drahá a je nedostupná. Pro spoustu lidí to prostě není něco, co si vlastně ani nevědí, proč by si to kupovali. Prostě oni dostávají tu žurnalistiku, která je zadarmo, která je z části jako nepravdivá, jako podporuje nějaký podjev v lidech, a prostě oni už jsou v té bublině, kam ten algoritmus jako žádný jako zprávy z Washington Post nenabídne, prostě nabídne tam zprávy já se tady nechci dotknout jako nikoho, ale nějakých Sputniků, Parlamentních listů, protože prostě to je zadarmo a ten člověk to přečte, je to zvyklý, ty hosty, je to krátký, je to úderný, fakta tam nejsou, jsou tam pouze emoce. A za to můžou dělat algoritmy. Prostě oni už dneska vědí, kdo ty peníze má, kdo je nemá. Oni vlastně už dokážou podle základních jako chování na internetu, v browseru, v telefonu vlastně zjistit, co si můžete dovolit, co si nemůžete dovolit, na co budete reagovat, na co nebudete reagovat. A je to vlastně produkt tý, já nevím, to byla naše touha, jestli my jako lidi jsme chtěli prostě žít ten personalizovaný digitální zážitek, anebo jestli teda ty lidi, kteří chtěli vlastně vydělávat na tom, že lidi jsou v tom Matrixu zapojení, vlastně řekli, že budou na nás ještě víc vydělávat, když ten zážitek bude super personalizovaný. Nevím, co byl ten prvotní cíl, ale je pravda, že ty algoritmy dneska opravdu určují to, co my na tom internetu děláme, to, co si myslíme, to, co chceme, a i to, jak volíme. A já se vrátím k té rozdělené společnosti, když to je 50-50, tak jako ta dobrá zpráva je to, že náhoda vlastně zajišťuje střídání moci. Ale ta špatná zpráva je ta, že když to je 50-50, tak
ta skupina lidí na té hraně, vlastně jich není tolik, takže já si teda půjdu koupit na Facebook, sice Facebook dneska asi neexistuje, že jo, ale v minulosti, v minulý dekádě, když jsem šel na Facebook a přišel jsem si koupit ty hlasy, takže to bylo 50 na 50, tak těch, kteří jsem potřeboval koupit, bylo málo. Když to nebylo 50 na 50, tak vlastně to otočení názoru společnosti bylo hrozně drahý a vlastně možná jako i jako ten nedostupný ekonomicky zaplatit si tolik hlasů. A když jsem na té hraně, tak mi stačí opravdu hrozně málo hlasů. A všichni se si pamatujeme druhou volbu Miloše Zemana a roli sociálních sítí a personalizované reklamy v tomto, tak víme, že se to opravdu může stát. Pamatujeme si Brexit, že jo? V Brexitu, to je ta samá písnička, tam se taky vlastně ty, když to bylo 50 na 50, tak se potom ty hlasy koupily pomocí sociálních sítí a personalizovaného zážitku na internetu. Takže odpověď je ano, je to opravdu tak a já se vlastně domnívám, že jako pro mě jako technologa, já vnímám, že jedno z největších ohrožení demokracie v budoucnosti jsou rekomendační algoritmy na internetu, které vlastně třeba dneska, nebo dneska, před 6 lety jsem slyšel CTO YouTube, jak říká, že 70% veškerého obsahu, který lidi konzumují na YouTube, je definovaný algoritmem. Ne tím, že se něco vyhledáváte. Já si dneska myslím, že to bude 90%. Na Netflixu to je skoro 100%. Vlastně jako opravdu ty algoritmy mi říkají, co se mám dívat, určují. A já považuji za absenci lidské svobody to, že já to nemůžu ovlivnit. Já jako člověk na internetu ten jev, že mi tam někdo něco tlačí, umělá inteligence, velikánský peníze, prostě buď to je, nic mi tlačí, já nemám technologické prostředky, aby to mohl ovlivnit. Já vlastně za tomu nerozumím, vůbec nevím, proč mi ten YouTube nabízí to, co mi nabízí, prostě je to pro mě netransparentní, pro mě to nikdy nepoví, pro mě to je obchodní tajemství, takže prostě se to nikdy nedozvím. A když si budu myslet, že se ten algoritmus mýlí, že já chci v tom internetu žít jinak, tak to vlastně nejde zařídit. Rovná svoboda. A já se trochu bojím toho, že do jisté míry na tom, jako v tom Matrixu jsme v něm třeba, bych řekl, co 5 až 10 let, čím dál tím víc. A jestli někdo chce zmanipulovat, jak dopadnou volby pomocí toho, že si koupí dostatečně velký stejky v tom Matrixu, tak to jsme tady už mnohokrát v historii, která je krátká, posledních třeba 10 let viděli. Takže odpověď je ano. Paní Guasty, vy jste chtěla k tomu doplnit? Děkuji moc, já bych úplně chtěla jako se přestěhovat někam, kde je pan profesor a povídat se s ním, protože myslím, že bychom něco jako mohli vymyslet. Já jsem chtěla říct vlastně, že může že technologie je určitě hrozba pro demokracii, ale může také být spojencem. A chtěla jsem uvést příklad projektu, který jsme rozjížděli, když jsem měla příležitost být na Kennedyho škole. A to bylo vlastně získávání mladých lidí, vtahování mladých lidí do voleb, aby se registrovali k volbám. A tam vlastně bylo jasné rozhodnutí té společnosti. Protože ta výhoda toho, že je to ten algoritmus, znamená, že je někdo, kdo ten algoritmus vlastní a pokud ten někdo my můžeme toho člověka nebo tu skupinu přesvědčit ten algoritmus změnit. Protože kdyby to bylo jako, tak to si myslím, že je strašně důležité a chtěla jsem říct, že třeba tomu Snapchatu se podařilo jako opravdu fyzicky prostě registrovat miliony mladých voličů, vtáhnout, oni mají strašně mladé to publikum, na rozdíl od těch ostatních, to je jako ten Twitter už jenom pro boomery a Gen Z a všichni ostatní už jsou prostě na nějakých jako mnohem víc cool platformách, tak jedna z nich je ten Snapchat, ale jsou tam, prostě existují cesty, jak lidi do toho jako vtáhnout, jak ta technologie může být spojencem a to, že vlastně existuje na Kennedyho škole ten program Technologie a demokracie, kde právě lidé jako já, kteří se věnují demokracii, potkávají ty lidi z té technologie a přestanou se jich bát. A oni zase naslouchají nám o tom, co vlastně potřebujeme, jak je hrozně křehká, že nemůžou si myslet, že oni k tomu přistupují v tom, jako oni jsou invincible, že oni si myslí, že všechno je možný. A že ta demokracie je samozřejmá, že ty dějiny nikdy neskončí, ale odchází od tamtud s tím, že je hrozně křehká a že oni už to prostě natáhli hrozně moc. Jenom Robert chtěl, tak se omlouvám a potom se dostaneme určitě k vám.
Já to možná, já bych reagoval na tu rozdělenou společnost, takže jestli chceš reagovat na technologie, tak reaguj a já pak ať to ne, já bych to odvedl trochu jinam. Já nesouhlasím, to je skvělý být na panelu, kde můžeme souhlasit, já se to hrozně užívám. A jako primár, mě se lidi ptají častokrát, hele Michale, ta umělá inteligence nemůže jako zařídit teda ty volby, když přece ta demokracie, to volení, to je tak jako nedokonalý. A je taková spousta chyb, to je prostě, ono to fakt jako není dobrý. Prostě spousta lidí nám řekl, x chyb, i pan profesor Bůjče řekl, že prostě spousta věcí nefunguje. A umělá inteligence, to je od toho, posledně se vidíme, že fixuje věci, co nefungují. To prostě tak je. Prostě umělá inteligence prostě tady prostě už i to řízení prostě zvládá, že nebudeme umírat za volantem, protože umělá inteligence, proč by tady nemohla zřídit to volení. A já říkám, to nejde. To nejde proto, protože já potřebuju, aby ty lidi, kteří jsou v tom systému, byli rezilientní. Aby, jak říká Sára, až tady byl nějaký průšek, aby jsme se z něho dostali. A ještě je ta umělá inteligence, on to tady zoptimalizuje pomocí nějaký objektivní funkce, jako dělá všechno jiného, co dneska dělá, tak vlastně ty lidi odstaví. A oni nebudou rezilientní. Oni nebudou schopní nic vybrat v budoucnosti. Takže já se vlastně bojím toho, že role technologií vlastně dneska jako spíš snižuje, než zvyšuje odolnost lidí proti případným chybám, které nás čekají. Proto já se jí tak hrozně bojím, když se spojuje technologie a demokracie. Pardon, jenom já bych to zapomněla. Co mě asi možná, nebo ne vadí, ale co vnímám jako obrovský problém, že my se tady bavíme o dvou aspektech demokracie, o formě a obsahu. To, že prostě si každý 4 roky odvolíme víceméně mašinérii, která na obou stranách víceméně je to 4letá marketingová kampaň. A já jsem v politice dělala nějakou dobu a dělala jsem třeba, já nevím, na 50 různých politických kampaních. Byli jsme nepartizáni, což bylo velmi zajímavé, takže jsme třeba stavili v obě infrastruktury na obou stranách Brexitu. Takže jsme viděli ty data, dělali jsme pro Trumpa, dělali jsme albánský volby, dělali jsme singapurský volby a potom už vám to jakoby začne splývat, protože je to prostě biznis. A je to, že jenom to, že se vlastně ty volby stanou, tak neznamená, že vy vlastně utváříte tu demokracii. A to si myslím, že tam vzniká ta obrovská nedůvěra vlastně lidí, že jako oni vidějí, že se jakoby něco děje, že jako ano, odškrtneme si to, demokracie se stala, ale v reálu jakoby nevidějí tu změnu. A ta politizace té demokracie tak mě děsí i z toho historického hlediska, protože já jsem nějakou dobu vyrůstala ve Vietnamu a tam, když se vždycky řeklo vietnamská válka, přijeli Američani, aby přivezli demokracii, no tak samozřejmě se tomu všichni smáli, že jo. Jako my nejsme vaši demokracii, což v překladu znamená Agent Orange, jo. Takže ta politizace té demokracie je strašně nebezpečná a právě v tom vztahu v těch technologiích tak je nádherný obraz z poloviny 19. století, kde je taková spoře oděná žena v prostěradle a táhne za sebou elektrický dráty. A je to Manifest Destiny. A je vlastně spojený elektrifikace Spojených států vlastně s tím, že se přináší ten pokrok a to, jak se správně má uvažovat. A takhle před ní utíkají prostě ty barbaři, co nemají právo vůbec na to ani uvažovat, že jo, po svém bizoni utíkají, což se jim nedivím, ale ona tam jde a za ní ten úsvit a táhne vlastně ty elektrické dráty. A když se politizuje jak demokracie, tak technologie, tak je to obrovský problém a já potřebuji, bylo by super, aby ty lidi byli spíš jako kapitán Nemo, že umějí tu technologii využít, ale jsou vlastně neutrální a je vlastně úplně jedno, jestli je to, teďka se omlouvám jakýmkoliv politikům v obecenstvu, jestli je to levice nebo pravice, ale řeší globální oteplování a neřeší to jako levičáckou věc, ale řeší to prostě jako globální věc. A tady k té neutralitě, což neznamená být pasivní, kdyby jsme se propracovali, by to bylo super. No, pardon. Já jenom dvě věci tady k tomu, já jsem trochu zmínil to s tou vizí, jo, že když máte tu vizi, tak je prostě jako někam, kam se shodnete, to, kde si udělal Estonsko, my chceme být takovýhle stát, jako potom teda dobře, oni to udělali potom, co skoro zkrachovali a bylo to jako jednoduchý, pravice, levice se dohodla, chceme být jako digitální tygr a jestli se jde jednou zprava nebo zleva, prostě to jako jedno, ale jdeme k tomu cíli, který jsme si řekli. Jo. A to je to, co mi vlastně jsem zmínil, že mi vlastně hrozně chybí. A pak k tomu k té rozdělené společnosti, já bych chraň bábu nechtěl mít jako homogenní společnost, když všichni si myslí to samý. To ne. Ale proto jsem ani neříkal, že to musíme přesvědčovat tu druhou stranu, že si mají myslet to samý, co my, ale
jenom k tomu Maďarsku. Jo. Tam je totiž jakoby zajímavý, že my jsme to Maďarsko, ono to taky nebylo jakoby najednou pro Orbána hrozně moc. On udělal několik hrozně šikovných tahů, který mu udělali to hrozně moc. Že jo. On zadal volební právo maďarský menšině, což je rázem 1,5–2 miliony lidí, kteří žijou v zahraničí. A tomu pomohlo vlastně, aby on získal nějakou ústavní většinu, ale přitom neměl v té době víc. Jo. A postupem času dělal měnil ty ústavní jako principy, média a všechno, takže získával víc a víc. A třeba teďka v posledních volbách už byl krok, a nevím, co bylo jistě předposledních, že když jako volej Maďaři v zahraničí, tak ty, co volej pro něj, což jsou ty menšiny, Rumunsko a tak dále, Slovensko, tak ty můžou volet korespondenčně. Ale ty Maďaři, kteří žijou v zahraničí, v Bruselu a tak dále, což jsou, nejsou jeho voliči, to jsou lidi, kteří odešli, protože s tím nesouhlasí, tak ty musí volit prezenčně v Maďarsku. Takže on takovýmhle způsobem pracuje pak s tím, aby opravdu si udržel a zase získal tu většinu. Jo? A to jsou pak ty věci, kdy opravdu stačí relativně málo na to, abych vlastně jako překlopil ten výsledek a dokonce díky tomu, jak to mají nastavený, získal ústavní většinu, prostě udělám koalici tady s nějakýma jako vedle, že jo, Jobbikama a tak dále a prostě mám rázem na jednu. Takže to je pro mě, já furt mám pocit, že to není o tom přesvědčit ty ostatní, ale trochu jakoby vnímat a vždycky bude mít jako pravý, levý, zelený, modrý, to je jako vlastně jedno a vždycky se to bude střídat, ale v ideálním případě je mít prostě někam, kam chceme jít a na tom se asi všichni shodneme, že jo. Ale na tom se shodneme jenom ve chvíli, kdy budu taky rozumět tomu, co chtějí ty vedle mě. Sáro, vrátím se s dovolením ještě k tobě, k technologiím, klidně se vysmrkej, jestli potřebuješ. Když se bavíme o tom, kam kráčí demokracie, tak není to právě tak podle tebe, podle tvého názoru, že demokracie kráčí právě tedy opačným směrem než technologie a že demokracie, která nějakým způsobem tedy by měla uspokojit ideálně všechny, aby všichni s ní byli spokojeni, tak právě technologie, algoritmy, sociální sítě v nás vlastně povzbuzují ten spor a snaží se tu společnost štěpit, protože je to prostě podstata toho, jak vnímáme informace? Určitě, do určitý míry ano, a myslím si, že je to celkově problém jako webu 2, kde je to vlastně jako jednostranná záležitost, kde se vlastně hraje o ty body. A jakoby ty body, tak jsou ta pozornost. Tady v tom třeba já jsem obrovský optimista v rámci web 3 a blockchainu. Je tam spousta šarlatánů a je to buzzword jako každý jiný technologický, ale právě ta decentralizace pomocí technologií tak naopak jako může být jako velmi přínosná. Já si ale myslím, že technologie, já jsem v tom jako velký optimista, že oni vlastně ukázali to, že když byla třeba i ukrajinská krize, nebo když vlastně začal covid, tak pomocí těch technologií tak se daly vyřešit věci, co jinak politikům trvaly třeba 10 let a ty lidi tady to vnímají. A je tam najednou obrovská disonance vlastně v tom, že ta technologie je jako velmi silný pazourek, ke kterému se můžou jakoby dostat všichni. Pořádně se to neučí na školách, celoživotní vzdělávání, bavíme se tady hodně o mladé generaci, co moje babička. Já taky chci, aby ona chápala prostě principy umělé inteligence, aby potom právě byla rezilientní a měla ty informace. Co už s těma informacemi udělá, to už je potom jako její svobodná vůle, ale že prostě jako by to vzdělávání využití tady toho pazurku není ještě na takový úrovni, i třeba v porovnání s Finskem nebo s Estonskem, takže, pardon, to jsem se do toho zamotala, ale Web3, na to se těším, na decentralizaci a určitě jako vzdělávání a přístup k informacím, tak mi přijde jako naprosto bazální pro zdravou demokratickou společnost. Báro, jak ty vnímáš rozdíly mezi generacemi? Je velký rozdíl podle tebe v tom, co řeší a po jakých tématech touží naše generace a právě generace třeba našich prarodičů? Já bych to teďka zpátky vztáhla na ty technologie, protože to byla velmi zajímavá debata tady, kdy souhlasím vlastně se všema stranama, protože jedna věc, já v technologii vidím nějakým způsobem, že to může být cesta, jak se dostat ven, ale na druhou stranu i vlastně velmi náročná věc, a to právě kvůli tomu vzdělávání, protože my vidíme teďka na školách, že doteď tam prostě není žádný pořádný vzdělávání, ať už je to o mediální gramotnosti nebo o nějakém kritickém myšlení, jakým způsobem číst vlastně informace, rozlišovat ty informace. A když jde o to, když se podíváme na různé vrstvy, jak tady sedíme, tak většina z nás by řekla v tuhle tu chvíli, že dokážeme rozpoznat fake news nebo nějaké dezinformace od toho, co je vlastně pravda. A když to dám takhle na příkladu, tak mám kolegu, který se každý večer kouká na dokumenty. A právě v tom se mi strašně líbilo, když jste tady mluvil o YouTube a o algoritmech, protože on si každý večer pouští dokumenty na YouTube a takhle večer najednou zjistí, že se kouká 46 minut na dokument o tom, jak vlastně čínský Dalaj Lama je nejlepší Dalaj Lama. A trvalo to 46 minut. A přišel vlastně s tím za mnou a říká,
Hele, tak tohle to se stalo, vybliklo mi to tam, byla to vlastně jedna z prvních věcí a vůbec nevím jak, koukala jsem se 46 minut a ty informace jsem totálně žral. A to si říkám, dobře, tobě je 30, studoval si vysokou školu, pohybuješ se vlastně v určitý sociální bublině, která by řekla, já rozeznám totálně pravdu od fake news a nestalo se tak. Takže jedna věc je vzdělávat vlastně i lidi, jako jsme my, přemýšlet, nikdy ale nevypínat ten mozek, což mě u těch technologií přijde strašně náročný, že vlastně se člověk nemůže zastavit. To nezní úplně optimisticky. Pane profesore Kyselo, když tady posloucháte tu debatu a ty jednotlivé aspekty, tak mě zajímá, jestli nevidíte demokracii jako vlastně už pro dnešní dobu a pro potřeby dnešního světa překonanou formu vlády. Jestli bychom se neměli tedy snažit o nějakou demokracii, když máme společnost 4.0 a průmysl 4.0, tak o nějakou demokracii prostě 2, 3, 4.0, nevím, jakou číslovku přiřadit. To nevím, popravdě řečeno. Já teda o těch nulách a dvojkách a trojkách nevím nic, tak těžko si to představit ve vztahu k demokracii. Obecně se mi zdá, že jsme nikdy na nic moc lepšího nepřišli, tak jde o to spíš, než to vyhodit, přemýšlet, v jaké míře to můžeme vylepšit. A pak se mluvívá o různých konceptech demokratizace demokracií, ale ty demokratizace demokracií vám zase můžou připadat jako odporně regresivní, protože v zásadě vycházíte z toho, co se v minulosti osvědčilo. Bylo to zapomenuto, demokracie vám pak může připadat skornatělá, byrokratizovaná, pokoušíte se jí vylepšit něčím, jako jsou třeba jako místní občanská shromáždění, nebo to můžete kombinovat s nějakými prvky losu, nejenom voleb, tam, kde se dá něco losovat, nebo můžete promýšlet, a tam už asi se otevírá prostor pro technologie, můžete promýšlet nějaké vazby mezi občany a radnicemi, to znamená nějaké jako rychlé komunikační platformy, můžete využívat možností participačních rozpočtů. Zkrátka ve chvíli, kdybyste měl pocit, že vadou demokracii je to, že v ní nevěříme v tom punktu, že je to vláda nás samých, tak asi vymyslíte nějaké prvky tohohle typu, ale že bych přemýšlel o nějaké alternativě, která s demokracií nebude mít nic společného, to teda nepřemýšlím. A dovolíte-li, já jsem si ještě udělal tři poznámky k tomu, o čem byla řeč. Mluvili jste o tom, že demokracie by neměla být spojena s homogenitou, že nepotřebujeme, aby si všichni mysleli to samé. To je jistě pravda, ale demokracie podle mě musí být spojena s homogenitou v té míře, aby když se řekne my, tak jsme si představili nás všechny. Ve chvíli, kdy to my znamená jenom část společnosti, protože zdůrazňujeme nějaký prvek identity a ti druzí se nám už dají být tak trochu neameričané, protože Američané jsme my a mezi námi a nimi je velikánský rozdíl, což je to, co se v Americe vidí teď. Nebo si u nás můžete říct, vždy ti lidé to snad ani nejsou Češi, jak jsou divní, když my jsme přece normální. Tak v tomhle ohledu mi to připadá závažné myslet na to, že všichni jsme součástí nějakého společenství a měli bychom hledat cesty, jak spolu teda vydržet. Ale jak oni s námi, tak my s nimi. Ta druhá poznámka, když jste mluvili o té personalizaci sdělení, kterou umožňují ty technologie, o kterých byla řeč, tak to je vlastně jako sen každého demagoga. Protože demagog chce každému slíbit něco na míru, ale ve chvíli, kdy to slibujete před širokou veřejností, tak vám vždycky můžou teda jako vytknout, že je to v rozporu s tím, co jste říkal před hodinou nebo včera, což tedy zdatný demagog, tak je vám vlastně úplně jedno, protože proč byste nesliboval 14 rozporných věcí. Ale když pracujete jenom skrze tu personalizovanou informaci, tak tenhle problém vůbec neřešíte, protože ne skupinám, ale každému jednotlivci slíbíte to, co právě on potřebuje. A poslední poznámka se týká těch generačních rozporů, které já nevnímám primárně ve vztahu k technologiím, do technologií nevím nic a neumím je používat, ale připadá mi, že se to přece jenom trošku mění ve smyslu zostřuje. Mně se třeba nikdy nestalo, že když jsem byl mladý, tak bych čekal na to, až ty staré toxické generace vymřou, protože jedině když vymřou, tak nám bude lépe. Ale když sleduju teda některé debaty na sociálních sítích, tak já už jsem dneska samozřejmě starý, takže já už čekám, až umřu, aby jim mohlo být lépe. Ale stejně mě to teda překvapilo, že to přišlo tak brzo, protože jsem si myslel, že mám třeba ještě 20 let čas.
ale já už jsem minimálně 3 roky teda odkecaný. Jo? A tahle míra, to je jako generační animozity, ta se mi zdá, že je nová. A nová je možná proto, že ta rizika, kterým čelíme, jsou buď nová, anebo jsou vnímána jako nová. Protože ve chvíli, kdy máte pocit, že jde o všechno, protože klimatická krize skutečně teda kreslí otazníky nejenom nad tím, jaká budeme mít právo, jaká bude struktura společnosti, ale jestli tady vůbec budeme. A ve chvíli, kdy máte pocit, že tváří v tvář tomuhle riziku teda ty generace těch starých odkecaných selhaly, tak pak si teda můžete říct, si uvolněte nám prostor. Přičemž já jsem takovouhle potřebu nikdy neměl, protože jsem třeba nečelil takovéhle typu rizika. Tak to se mi zdá, že se mění, a tím, že jsem začínal mluvit o tom, že bychom měli mít jako to my všichni, tak to mě teda trochu zneklidňuje, pokud by mě třeba chtěl někdo zabít, abych uvolnil prostor řešení problému klimatické krize nebo tak. Když jste mluvil o tom vylepšování toho stávajícího modelu demokracie, pane profesore, tak vlastně moje poslední otázka na vás všechny stejná, a začnu s dovolením u vás, a pokud to můžeme vzít postupně, je, pokud byste mohli a měli tu moc, tak jaká by byla ta jedna klíčová věc, která by si zasloužila v rámci demokracie zlepšení, pane profesore? No, nebyla by to instituce. Podle mě je to právě ten pocit, to uvědomění pracovat s tím, že jsme na sebe jeden na druhého odkázání, jedna skupina na druhou, ten pocit sounáležitosti, soudržnosti. No? Jestliže říkal Jiří Kunc, český politolog zesnulý už, že politika je jak být spolu, tak to já bych se pokoušel znovu a znovu promýšlet, jak být spolu. A to mi připadá, že s demokracií bezprostředně souvisí. Pane profesore Pěchoučku, pokud vy byste mohl jednu věc upgradeovat? Já nevím, jestli to je jestli to souvisí s demokracií, upgradem demokracie, ale mě prostě si myslím, že to nepřesvědčovat se a poslouchat to, co nám lidé říkají, to si myslím, že je vlastně hrozně důležitý. To tu Robert jako několikrát jako zopakoval. Ale v kombinaci jakoby s no bullshit. Jo. To, že vlastně jako Donald Trump jako dokáže vytvořit ten dojem, že se o vás zajímá, že vás poslouchá, a není to pravda. Že Andrej Babiš umí to možná ještě líp než Donald Trump, a není to pravda, to je vlastně blbý. Jo. Takže jako jsou tu mágové, kteří dokážou to naslouchání vlastně umět neautenticky zneužít ve svůj prospěch. Já bych vlastně chtěl, si vymyslel něco, aby teda to naslouchání opravdu fungovalo, aby to prostě byl mechanismus, který prostě bude tu společnost propojovat. Myslím, že naslouchání je hrozně důležitý. Báro? Já tady souhlasím. Myslím si, že co je strašně důležitý, je, aby jsme našli nějakým způsobem respekt a zodpovědnost vůči tomu naslouchat ostatním kolem nás, chápat ty problémy a nějakým způsobem vnímat, že to není jenom o nás jako o sobě, ale o tom, že když dokážeme zlepšit život a to vnímání té demokracie lidem okolo nás, tak tím se zlepší i ta naše. Takže nebýt sobecký, ale koukat se okolo sebe, a tím věřím, že bychom vlastně té demokracii dokázali pomoct. Díky. Paní Guhasty? Děkuju. Já bych mohla podepsat všechny tři, ale myslím, že je to fajn, aby jsme mohli u těch chlebíčků si i povídat o něčem, tak já bych radikálně snížila volební právo. Podle jakého kritéria? Že by ženy třeba nevolily, nebo? Ne, já bych snížila věk. Jako, a to tak, že radikálně, protože pokud si uvědomíme, že v demokracii nikde nenastavujeme tu vrchní hranici a i lidé s Alzheimerem mohou volit, i když neví, jaký je rok a kde jsou, a to znám ze své vlastní rodiny, tak vlastně nefunguje ten argument těch oponentů snižování volebního práva, že musí být nějaká mentální zralost, protože neplatí na té horní hranici, tak nemůže platit na té dolní. Tak já bych šla třeba na 6. Si musíte přečíst ten volební lístek. A tím by se vlastně hodně věcí Čili byste rozšířila volební právo na té spodní hranici a stanovovala byste to třeba i já nevím. Ne, já bych to nechala nahoře. Nahoře byste to nechala. A dole, když si to umíte přečíst a najdete tu volební místnost, tak to je jako naschvál provokativní. Tak to se těším potom na tu debatu u chlebíčků. Sáro? Já vlastně úplně nade všechno tak s tím
governance, což nevím, jestli je to samý jako demokracie, ale principy governance, aby byla udržitelná společnost, a už je mi vlastně jedno, jakou to bude mít nálepku. Čeho se strašně bojím, tak je také ten citát od Marka Aurelia, že to, co je dobré pro úl, tak musí být logicky dobré i pro včely. A mně přijde, že to hrozně dehumanizuje toho jednotlivce ve společnosti. Já třeba osobně si myslím, že národní státy zaniknou, že to bude otázka jako několik dekád. Nevidím to jako něco anarchistického nebo zlého, vidím to jako přirozený vývoj prostě globalizovající se společnosti a i to, jestli budeme meziplanetární druh, tak nás prostě nebudou zajímat národní státy už za chvilku. A je třeba, co bych hrozně vás chtěla podpořit, přečtěte si od Harveyho Whitehouse úžasnou studii indexu, kde je člověk ochoten umřít za skupinu. A myslím, že tady ten index je to, co by nás mělo zajímat, protože to jsou potom ty zdravé společenství, kdy opravdu cítíte takovou náležitost, nikdo vám ji nemusí prodávat, nikdo vám nemusí strkat prostě lístky do schránky, který stejně akorát potom použijete na podpal, ale že vy opravdu tomu věříte a chcete tomu pomoct. A když tam bude tady ta vzájemná ten double feedback, že to nebude jenom jedním směrem vás někdo přesvědčovat, prosím, volte nás, aby jsme mohli říct, že máme demokracii, tak to bude ta zdravá společnost. A v tom ty technologie můžou hrozně pomoct. Díky, pane Rákosníku. No, kdyby tady nebyl profesor Kysela, já bych řekl zhruba to, co by řekl on. Jo, že skutečně jako pocit sounáležitosti, nacionalismus v tom dobrém slova smyslu, jo, že to není pražská kavárna versus slušní Češi, ale že prostě dohromady je nás tu cirka těch 10 milionů a patříme k sobě. Ale říct to nemůžu, proč už to řekl pan profesor. Tak já řeknu něco jiného, protože jsem sliboval tady, že ta historie někdy umí být i útěchou a já jsem se hlavně profiloval vždycky na první republiku, byť jsem psal i o jiných obdobích a kdybyste se tou první republikou zabývali hlouběji, tak byste viděli, jak to byl vlastně odporně skorumpovaný režim. I ti hvězdní politikové, včetně samotného tatíčka Masaryka, on se nebojí používat špinavé peníze na likvidaci protivníků. Jo, a není v tom zdaleka sám. Jo, ta míra tolerance k úplatkům a k zajišťování politických prebend v 20. 30. letech, to je míra, která je pro nás dneska naprosto nepředstavitelná, neakceptovatelná, i když pořád vnímáme, že té korupce je nějak příliš mnoho. Jo, ale navzdory tomu, že ti politikové, vlastně jako tehdejší politická kultura jim tohleto umožňovala, bylo to považováno za standardní, tak přestože mnohdy to byli takovýhle pragmatičtí šíbři, kteří nikdy nezapomněli na stranické zájmy. Takhle přesto vždycky jsem tam u nich cítil v pozadí prostě určitou dlouhodobou perspektivu, že oni přece jenom vždycky v rámci toho svého stranického sobectví, tak zároveň tam vlastně cítili určitou povinnost vůči tomu státu a jeho dlouhodobé existenci. A to je něco, co já tedy u těch současných politických špiček ne vždycky cítím. Díky. Roberte? Já souhlasím se Sárou, že národní státy za chvíli nebudou, ale co si myslím, že dlouho bude, budou nějaké jako lokální místní komunity. A myslím si, že vlastně, jestliže máme budovat nějakou sounáležitost, tak samozřejmě můžeme sledovat nějakou sounáležitost na úrovni jako národního lídra nebo evropského lídra nebo něco takového, který nám to dokáže prodat. Ale myslím si, že se taky dá budovat odspoda, jo, formou nějaký jakoby tý participativní, často možná v nějakých oblastech to bude muset být, by to muselo být nějakou facilitovanou participací, ale myslím si, že to je ta věc, kdy se prostě ta sounáležitost dá budovat, kdy se dá budovat i to naslouchání, kdy se dá pracovat s tím, jako že ty lidi vtahují do těch věcí a tohle, co si myslím, že pak může být vlastně, a jsme zase u těch skupin do 250 obyvatel, jo, v zásadě jsme u toho, že prostě to je to, co se mě bytostně dotýká, to, čemu rozumím, to, co chápu, a pak mi to může pomoct možná udělat nějaký kroky vejš a pochopit věci, které jsou na, jako o něco vejš. Dámy a pánové, já vám všem moc děkuji za spoustu inspirativních myšlenek a poznámek, ale neloučím se s váma, protože ten večer pokračuje a byť už teda nebudeme se bavit tady jenom na pódiu, ale přesuneme se k publiku a budeme se bavit nad číší vína nejenom o demokracii v předvečer státního svátku 17. listopadu. Moc vám děkuji, vám moc děkuji za pozornost a doufám v další plodnou diskuzi nad číší vína. Tak hezký zbytek večera. Děkuji pěkně.